Prostě máš prostě radost, kterýho trčí meč a letí dopředu, no. Tak jakoby, je to blbý, ale je to pravda. Ale se to nelíbí, ale je to do FK. Ne, bych to dal do FK. Jako, jako ale je to jako, je to jako naše. Je to názroda. naše. Užijí, a teďka já ti řeknu argument. Protože okay, si pojď. myslím, že, to, že se to nezařadí ani do Ačka. Ani do Ačka. OK. A ten argument je. Že to <laughs> je A jestli máš to nějakou vtipný. armádu, s kterou můžeš dělat konverze, ať už tady nebo v Sigmaru, tak je to tahle. Vítejte u čtvrtýho dílu jediného českého podcastu o barvení miniatur. Já jsem Simon. A já Michal. A dneska už můžeme potvrdit, že se skutečně jmenujeme Olizovači štěců. z yes, komunita si řekla, a jsme Olizovači štěců. Ano, skutečně jsme se podřídili, teda, vašim komentářům. a Ve směs všichni chtěli za český název, i když jako český paintcast taky by podle mě fungovalo. Asi jo. Ale. Je Ale... pravda, že to je takový barvitější, když je to lyzovači A je vidět, jakou má jako sílu za naše komunita, chápeš? Jako u toho startu je to hezký. Jo, určitě, určitě je to fajn. Četli jsme vaše komentáře, vlastně v podstatě každý komentář, který necháte pod tím videem, tak je vysoká pravděpodobnost, asi 99,9% periodických, že si to přečteme. Takže určitě v tom pokračujte, milujeme vaše komentáře a Děkujeme za podporu, je to super. Děkujeme za podporu. Vlastně už teďka máme v době natáčení tady z toho podcastu už máme asi 260 odběratelů. Je to pravda. Je to... Už něco víc, Letí to... což, je, což je jako neskutečný. Na to, že... 273. 273. A to máme teprve na venku dva díly. Jo, to, je, jo. To, je, to je hodně hustý. A já tady jako nechci, nechci začít žádný drama, ale úplně náhodou jsem viděl ve čtyřicítkové skupině, nebo myslím si, že to byla čtyřicítková skupina, Uh, že tam byl interview s Rektexem A uh, ten podcast to je jako vargaming, war, něco. Já viděl jsem. Si to náhodou? Já jsem viděl viděl, že to někdo šeroval, protože jo, jo. Kuba teď vyhrál, vyhráli na nějakém velkým turnaji, ale neměl jsem to odezvězný. jsem si to dneska dneska ráno. Jo, já tak já jsem si to prostě ze srandy o, otevřel a, a ti lidi, co provozují ten podcast, tak mají taky jako nějaký podobný čísla, co se týče odběrů. A... Takže nenápadně říkáme, že jsme lepší? <laughs> yes! <laughs> to, jsem, to jsem nechtěl říct. Okay, okay, dobře. <laughs> to si řekl ty, jo? když tak ten hejt nám... Ok, chala, díky, díky. Ale, jakoby, uh... Ale jsme. <laughs> <laughs> já tím nechci říct, že někdo je lepší nebo horší, ne, ne, ne. já tím chci jenom říct, že ta podpora je opravdu neskutečná to, to, z je to, je to strany. Já jsem opravdu nečekal, že, že to bude ten růst tak, tak rapidní. Yep. Uh, takže moc děkujeme. Um, No, dneska máme trošku jiný úhel kamery a vy to nevidíte, ale my máme před sebou tady noťas, možná tu myš vidíte, to je jedno výsledku a možná jste si všimli podle titulku, my taky ještě nevíme, jaký bude titulek tady z toho podcastu, ale... Něký my... clickbait. Jaký, clickbait to bude každopádně. <laughs> ale my dneska, co vlastně dneska děláme? Dneska se spolu podíváme na armády do, do Warhammeru, a sice do Age of Sigmar a do 40 a řekneme si něco k tomu, jakým způsobem by si, si jako užil na malování, nebo jestli jsou jednoduchý, jestli jsou složitý a prostě takový ten jako osobní pohled na ně. A seřadíme si to do tier listu, protože to je velmi zábavná činnost a je to super. A přesně proto tady máme ten notebook, my tady budeme sestovat ten tier list a budeme to nahrávat abyste vy viděli v průběhu toho videa, jak, jak ten tier vypadá a co, co vlastně řekneme ke každý té armádě. Důležitý, my nehodnotíme pravidla, nehodnotíme lore, hodnotíme jenom ty miniatury jako takový, jak člověk se na to může vyřádit, jak jsou složitý a To je jako důležitý point, takže když bychom náhodou zkazili něco v rámci lore nebo pravidel, tak hejt na nás, ale omlouváme se, my na to koukáme z toho pohledu, jak, bych to, bychom to barvili, jak bychom to užili. Je to tak. No, ale ještě před hlavním tématem máme co? Máme takový ten náš novinkový pokec. No, Zpíš, novinky, no, no, novinky, novinky, máme na závěr. pokec jako, jako o našem životě. Je to tak, je to tak. <laughs> uh, tak co máš? Tě? Já mám úplně skvělou věc. No. a je to vlastně i takový te technický. Protože v díle, který jsme natočili minulý týden a vyjde za tři dny jsme se vás zeptali, jestli byste chtěli zlepšit kvalitu zvuku, ale vy jste nám na to nestihli ani odpovědět a my už se o to snažíme, takže máme i dva, dva mikrofony a snad, jo, to je pravda. snad to bude jako, jako ještě o kousek lepší. Takže, takže to je, to je jako důležitý point. To je jako určitě. S uh... back to the future mindfuck, ale... <laughs> <laughs> už je to prostě zase Inception. Jo, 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 jo přesně tak. Uh, no, jelikož jsme hlavně podcast, sice já předpokládám, že hlavně nás lidi sledují na YouTube. Hele, je to, je to tak, ale... se tady schválně bude můžu být chytrý, chytrý, jak... No jako chci, chci, říct prostě, že na tom zvuku záleží nejvíc, jo, výsledku. Záleží na něm obrovsky, ale i tak, jakoby, musím říct, že máme nějakých, jako, vůbec nechápu, co to znamená, ale máme nějakých skoro 1300 impressions na Spotify. To je, že se to někomu zobrazilo, že okay. by okay. ho mohlo zajímat, tady okay. podcast, okay. ale neznamená to, že nutně kliknu. máme nějakých 189, jako, si, 300... Což Kolik? je 189. Aha, okay. Což jako není vůbec, vůbec jako blbý. Protože já bych taky na to koukal spíš na YouTube. Mm. Hezký. Jo, jo, to je fajn. No, ono třeba i když si platíte YouTube premium, tak vlastně vy můžete si rozkliknout to video a potom to mít v pozadí a mít zamknutý mobil a no, je To no, jasně. Jako, jsou i jiné způsoby než YouTube premium, ale tady to je jakoby uh, jeden z benefitů, proč si platit třeba za YouTube. Jo. No. A k tomu pokecu, no já, já jsem ti už říkal, že jsem byl nemocný poslední čtyři dny a že až teďka se jako cítím relativně zdravý a vlastně asi zítra po dlouhé době půjdu do fitka, potom týdnu zhruba. Takže jsem rád, že to tak vyšlo, že už nekašlím, protože jsem měl rýmu a kašlal jsem. A uh, to by samozřejmě kazilo to nahrávání. <laughs> Takže to je jako co se týče z mýho osobního života. Hele, já mám funny, funny, story, co se mi stala teď na víkendu, to tě pobaví. A rozhodli jsme se s manželkou, že se budeme podívat do nákupního centra tady na chodov, to není až tak důležitý. A já jsem se chtěl podívat po nějakých brýlích, protože nosím na dálku, na řízení auta a tak. A nakonec to neklaplo. A ona teda, no když už jsme tady, tak se budeme podívat po hadrech. Tak jsem se teda potupně šel podívat po hadrech. Mm hele, ona si nevybrala vůbec nic, ale omylem mě vzala do nějakého shopu, kde já jsem si jako odnes takhle tu koženou bundu, ten svetr, ten pásek a tohle. A pak jsme šli k tomu autu, já jsem si jako velmi užil po té jako neuvěřitelné dlouhé době, kdy ona nemá nic a já jdu s těma taškama, rozumíš, na pána. A jako fakt jsem se tomu hodně zasmál, to bylo taky jako příjemný. No většinou, když já jdu teda s partnerkou, tak to vypadá tak, že ona... No, no nespíle, jasně, to krásu, úplně Ale mně se to nestalo mát. ani jednou. Teda. To by se to stalo teda minimálně no, jo, no? jo, A já na to mám teda oblíbený, já ne, víš co? Já nenávidím, já nenávidím, když přijdeš do toho obchodu, a je jedno, co to je za obchod, a ty si chceš koupit tričko, a oni mají tričko vlevo, vpravo, vzadu, někde, a ty běháš jako debil. A mě na to strašně vyhovuje, odevřeli, teď to začalo být jako cool, uh, v obchod jmenuje se Half Price. Jo, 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 Za prvý teda, jako oni mají levnější poměrně značkový hadry, což je jako fajn, jsem koupil super zimní bundu za úplně směšní peníze. Ale mě na tom vyhovuje, že ty máš tender, kde jsou prostě džíny a pak jsou tam seřazený ty velikosti. Takže ty víš, že máš, já nevím, džíny, já nevím, 34, tak tam přijdeš, podíváš se na těch 50 džín, nelíbí, když hajzlu, zlou, tam žádný další nemají, nemusíš tam běhat, což je v pohodě. Je teda fakt, že to funguje jenom u chlapů, protože chlapy to tam vracejí. Ale u těch ženských říkala manželka, že je to úplně peklo. Že prostě je to, může to být označený L a jsou v tom naházený ty věci úplně random. Takže já jsem si tady tohle tu nenávist k nakupování vyléčil tam, protože prostě přijdu, chci si, chci si koupit tričko, stoupnu si tam k těm L-kům, takhle si to projdu, nelíbí a jdu a vyřízeno. to mě jako baví. Ale jinak nenávím nakupování jako každý druhý. Tak to mě, mě to, mě to jako třeba tolik nevadí, ale jako já nevím třeba, jak často ty nakupuješ hadry. No, no naštěstí, naštěstí od té doby, co existuje About You a podobné blbiny, tak si to manželka objednává domů. Že? Hmm. Takže teď ti přijdou ty tři balíčky Ona si to vyzkouší, zjistí, že jí z toho nic nesedí, nebo že se jí to nelíbí, nebo něco. A ty jdeš ráno do práce a vedle dveří máš připravený ty tři balíčky s tím, že hoď mi to prosím tě na PPL, ať to můžu vrátit. Takže ty to vezmeš do auta, hodíš to na benzínku, kterou mám vedle baráku a nechám to vrátit. Takže by dost se tohle tím jako neguje, že, že ty e-shopy to posílají takhle a můžeš to vrátit. Takže mě tak často netahá. A vol to víc mě teď potěšilo to, že já jsem šel s těma taškama a ona bez ničeho. Já vím, že to škoda líbí, já se fakt omlouvám, ale. Jo, já musím říct, že jako hadry nakupuju tak uf, dvakrát, třikrát za rok. Jo, jo, to já to mám taky tak. Já když jako jdu, tak to stojí jako ranec a koupím si toho víc, ale pak jako dlouho nic. Hmm. Že mi to jako nenaplňuje úplně. Ale miniatury, barvičky, štětce, kraviny bych nakupoval jako every week, klidně. No, já jako třeba dvakrát, třikrát týdně, klidně. No, já, takže, takže tam jako mám tu tu No. Vždycky se najde nějaká barva, že, jo, kterou nemáš. A blbý je pak, když pojedeš, pojedeme spolu na tu výstavu, že? tak jedeš tím autem a vyjdeš tam fakt hodně. jako fakt hodně. Takže člověk si musí říct, hele, mám nějaký budget, jsem schopný ho přesáhnout jenom jednou tolik a víc ne. No zase, co se tady z toho, tak jelikož my už víme, protože na webovkách má co za stánky tam budou, tak ty už si můžeš vybrat na webu a já jako osobně si nemyslím, že si beru tolik zboží. Hele, já jsem měl takhle minule velký problém na kontrastu, protože mně se strašně líbí věci od Journeyman Miniatures. Mm -hmm. Ty mají takový toho velkého, velkého minotaura u těch dveří a různě jako pěkné věci. A oni jsou drahý. Oni stojí třeba 100 euro za, nebo ne víc. Mm -hmm. A než byl kontrast, tak oni neměli sklad v Evropě. A posílal to, myslím, že buď z Ameriky nebo z Anglie. A vycházelo to na úplně jako nesmyslný peníze. A teď on to, on to, on napsal, že bude tam. A já jsem mu napsal, jestli bych mohl tu jednu věc vzít. A on, že teda jo, že mi to tam přiveze. A já jsem vlastně zjistil, že ušetřím asi 75 euro na poštovním. Takže si vezmu v obě dvě ty velké figurky dohromady asi za 220, protože proč ne, že? Tak Závislost lehká. Je to tak, no. No ale to jsem utek. Každopádně já jsem měl takovýhle hezký, hezký zážitek, zážitek technologií, takže to mě bavilo. To bylo super. No a jinak ty když jsme, kdy jsme vlastně nahrávali naposledy. Jo, co asi ještě můžu, nebo ne, to už jsou jako, jako blbosti, no. Asi už nemám nic na pokec. Čověče. Co jsi nabarvil? Co jsem nabarvil? Já jsem udělal úplně skvělou věc, nebo společně, společně jsme udělali skvělou věc se ženou, protože mi s tím pomohla. Tak se, jsem postoupil v té zakázce těch tyranidů. Ty už mají hotovou skoro kůži, takže... Ale máš nějaký prachy, když ti pomáhám? Jo, jasně. Jo? No jasně. Okay. Já jsem jí minulé prostě doma, jsem jí dal jako vlastně celý ty peníze, co tam strávila ty hodiny, víš, tak jsem jí takhle dal jako v klidu. Takže je to, jako je, jako, jako, jí, to No neví? jasně, ne, fakt. OK, okay. Nejdřív jsem jí teda řekl, že mám, že, že a kolik máš na hodinu? A asi stovku, víš, to v pro kamaráda. Tak to jsem jí jako chvilku trolil, to jsem si to užil. Ale pak jsem jí to dal celý prostě a šla koupila nějakou kabelku nebo něco. Ale hlavně teda jsem se vrhnul na ten nový model od Lukáše Žaby, což už tady může být fotka, může tady být fotka, tady může být fotka. Um, a je to neuvěřitelné, neuvěřitelná svíčka na Šnekovi, která prostě jde v Brnění. A chtěl bych to vzít na ten Frankfurt, ale teď se tam trápím prostě s, s non-metallic metal, obrovským krunířem, který je prostě jak bylo to slovo, nedefinovaný, nebo prostě můžeš na, na něm dělat co Je to otevřená plocha. Je to, je to peklo. Je to otevřená plocha. je to jako zábava, to? ale je to občas je to peklo, takže teď jsem na tom takže buď zezadu to zkusím skečnout jinak, a nebo vydám olejové barvy a zkusím trošku podvádět a zrychlit to, protože. <laughs> podvádět. Jako, hele, týden no. Už jenom aby jsme to vzali sebou. No, jen tak dochodem, to. Z... No, víc než. Dobře, týden, týden a půl. No, no, půl. No, Jako já mám všechno hotový, no. Každopádně to je taky dobrý téma. Uh, jestli je, je X podvod? Protože často lidi říkají třeba, je Airbrush, nebo jakože říkají, no, no tento, tento vole udělal Airbrushem, tak Podvádíš? Hele, já to spíš beru jako cut the corners. Prostě no, se no, zkrátíš tu cestu přesně. a je to úplně v pohodě. Jestli se k tomu výsledku dostaneš, tak je to v klidu. To je, kdyby si já nevím nějaký zajímavý nápad. Jak kdyby si prostě tady chudákovi dělníkovi, co tady kope díru, kope díru na, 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 silnici, vzal zbíječku do toho krumpáče. Takhle se to dělá všechny leta, kámo, užij si to. <laughs> <laughs> jo, jo, souhlasím. No, to je prostě, to je, to je jako nadávat, že, že, jsou dneska lidi líní, že dávají nádobí domičky a že to netrhnou rukama. Jo, co? Prostě jistě. úplně na hlavu. Je. Jako, když, mu, když, máš lepší náčiní, tak ho prostě a uzrychlí to ten proces, tak ho prostě použiješ, Jo, jo, jo přesně tak. Ale to mě jako napadlo do budoucna, že můžeme mít jako téma. No, každopádně, já jsem takhle rovnou přešel z toho pokecu do toho barvení miniatur, protože vlastně jako to, je, to je můj job. Že? Tak, co jsi nabarvil ty? Co já jsem nabarvil? Já jsem nabarvil Mariňáka v klasickém heavy metal stylu, takže prostě uh, nemá stínování podle tvaru, ale má jenom uh, stínování v těch spárách. Prostě vypadá jak z boxartu. Yes, a, nebo já ne, nevím jakoby jestli tobě připadá, jo, jo, jo. prostě metaliky, žádný non metaliky uh, plochý, plochý armor, spáry vystínované a mám to k videu, který je právě o stínování a vlastně pointa toho videa je ta, že nevím jak ty, ale já si myslím, že noon Oil nebo Y-Shade, prostě všechny ty shady od Games Workshopu nejsou tak užitečné, když máš olejový wash. Přesně tak, když máš olejový wash a umíš s tím trošku pracovat, tak je to prostě úplně jiný svět, je to daleko jednodušší. No, jako mě mě přijde... Daleko jednodušší. A hlavně to můžeš opravit, že jo? No, to reaktivovat a je to v klidu. Dokonce, já teda mám nejsledovanější video, kde jsem <laughs> dělal s olejovým washem a tam se mi to úplně... No? Já se mi to skurvilo. Jo? No, a vím, že tady lidi nám psali, že nemáme nadávat, ale to nejde prostě nějak popsat. Úplně se to dojebalo. <laughs> to protože... si zaslouží být no, můj link, link pod videem, protože to je úplně, já ho mám rád to video, to bylo vtipný. Ne? Jo, já, jakože já ho mám taky rád, protože mi vydělalo hodně peněz. <laughs> ale jakože to, že mi to úplně domrdalo tu armádu, tak s tím nejsem úplně spokojený. Uh, já jsem to potom zachránil, ale ten problém byl ten, že jsem to nechal zasnout přes noc. Kdybych to rovnou začistil, tak by no, bylo v pohodě. No, no a to jsem chtěl právě říct, že vlastně u tohohle nějaká. Uh, tedy ho jsem taky stínoval s tím olejovým ošem, tak jsem to začistil rovnou a nepotřeboval jsem ani lak. Jo, jo. A to je paráda, protože já jsem si vždycky myslel, že ten lak je potřeba a není. Ne, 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 to funguje to úplně, úplně super, jako mě, to, mě to vyhovuje a když jsem to začal poprvé používat, tak je to fakt jako je to takový dost game changer. I jako hodně lidí, kterým jsi to ukázal, protože zhromada lidí se toho bála, protože prostě to není jako, že to vezmeš z potu a jedeš, jo, nebo by v základu, když si prostě to mícháš tu olejovou barvu s tím White Spiritem, tak... A, ale ono v podstatě... Můžeš to koupit teď už jakoby asi... asi... No, no, enamelovej vož, no. ale nekoupíš olejovej. Hmm. To je jako takový trošku... To mám taky joke jako ve videu, že by to měl Games Workshop prodávat. A jako proč to jako ještě nedělá. Ale uh, v podstatě jediný rozdíl je, je ten že místo produktu, kde to máš rovnou udělaný, no oil třeba, tak ty si to musíš koup, koupit jakoby pigment a to ředidlo. A musíš koupit dva produkty. A to je jediný rozdíl. Jasně. Jinak je to úplně jako stejný. Že? jasně. A i to jako prostě tak to tady naředíš v, nějaký, v, nějakým něčem, prostě to naředíš si podle svýho a jdeš. A můžeš, můžeš nastavit tu intenzitu, že nemusíš to ředit tolik, a můžeš to aplikovat třeba na nějaký organický no. miniatury, na něco, co jsou prostě full armor, jako mariňáci, a taky to funguje na ně, že? Ale já jsem to používal třeba na krulboje, že jo, že jich použiješ víc těch, víc těch barev, já jsem měl hotový, hotový krulboje a potřeboval jsem si je vystínovat, tak jsem si dal tady na, na lokty, na prsty a všude možně jsem si dal jako růžový olejový vož, všude jinde jsem si dal prostě tmavej a pak když jsem to tam nechal zapůsobit a stáhnu jsem to, tak mi to udělalo takový to vošoupání lokte, vošoupání prstů a můžeš si s tím hrát úplně neuvěřitelně. Hmm. Takže. Já jsem koukal vlastně i na video Marka Frisony, kde on barvil nurgláckou warbandu, takovou přírodní, že, že prostě byly maskovaní ty, ta warbanda. A tam to bylo fakt pěkný, on používal právě ty olejovky, potom to všechno jako z nich sešoupal. a vypadalo to fakt tak jako pěkně harmonicky. A vlastně, když jsme u těch olejů, tak, taky jsem nabarvil jednu miniaturu jenom tak na zkoušku do Kingdom Death, tam je, potom se koukneš ve vitríně, tam je jedna lučišnice. Je to ta lučišnice z... Mě to jsi ukazoval. Jo, přeci. to jsem ti vlastně ukazoval. A to mi trvalo, to je, to je super, že to mi trvalo třeba dvě až tři hodiny. Od začátku do konce, nebo nemám tam ještě pejsku, ale to nebudu nějak komplikovat, to udělám potom s ostatníma. A jako je to dobrý, ale je to úplně co jinýho. Je to, je to, něco jiného a podle mě, podle mě bys měl tyhle ty, jakoby, přístupy jako spojit, víš, jako hmm. výhody, výhody v obojího. Jo. Protože třeba mně přijde, že ten volej, pokud nej, to nemáš v ruce, nebo pokud prostě nejseš jako pro painter, kterých je tady málo, tak není tak striking, není to tak jako zajímavý, nemá to tam tu, není to tak barevný, jako když to budeš dělat akrylem. Jo. No ale to ti nikdo ti jako nebrání, aby si udělal tady tohleto olejem a pak aby si tam těch pár teček, jako to dělá Marko, dodělal prostě normálně akrylem, že? A to jsem právě musel udělat, mimochodem. Právě ten ksicht, hlavně u toho ksichtu, nebo to, co jsem chtěl mít nejvíc vydefinované, tak tomu jsem se vrátil s akrylem a vydefinoval jsem třeba oči, že jo? No to je trošku jako, jako nic, nic moc, nebo mě to aspoň nešlo. A no, obličej jsem trošku vytáhl a třeba i vlasy. Prost, nevím proč, ale taky mám nějaký jako startovní set olejových barev, protože jsem do toho nechtěl tak investovat, když jako jsem je, neměl nikdy moc rád ty oleje. A uh, ta, tam ta bílá a žlutá nebyly tak intenzivní mm -hmm. jak akryly. Jo, to pak záleží, záleží, co koupíš za značku. Já mám jako hodně věcí od od Winsor Newtons z jejich jako Artist řady nebo tam mám tu červenou od Bloxu, prostě a ty jsou super, ale musíš si to jako ošahat, jo, no. Takže já myslím, že to je super a chce to prostě pak udělat ten krok, třeba spátky k tomu akrylu, a trošku s tím pomoct, tam je to baví. A mně se s tím nejlíp dělá na velkých plochách. A teď, když to říkám takhle nahlas, tak vůbec nechápu, proč jsem jako blbec dělal ten non-metallic metal tím akrylem. A ono to nedím taky. Ale můžu jenom to, víc ten mikrofon, jestli Myslím? si se kuse. Jo, dobrý. Jo. A jako, my ještě nevíme, jak to bude vypadat v postprodukci. Jo, když, to... tak, když tak to nebude slyšet. <laughs> a, <laughs> ale to bude Víš, že to, že a, jsem to mohl udělat tím, že jsem to mohl udělat tím, tím olejem, už je pár hodin práce a pak si jenom ty největší highlighty vytáhnout. Uvidím. Hmm. Zítra a vo víkendu... A vo víkendu. To bude zajímavý. Se do toho pustím a v neděli bych chtěl mít jako z velký části hotovo. Za dva dny bych to mohl dát, Tomáš, co? 20 hodin? Dvacet hodin, vý... tak to, zrovna to není taková... Nebo uvidíte, nebo viděli jste a teďka to tady taky uvidíte, tu, tu miniaturu. A ona není taková, není, prostě není to jak Black Templar, jo? že no, jistě, když no tam má milion přívěžků to tak to není taková miniatura, je taková otevřeně, otevřenější, takže myslím si, jako, že za těch 20 hodin to dáš. Určitě, jo, je. Jo. Ne, já jsem se tady fakt jako úplně, úplně zasek na tom brnění a teď on to jde o to spíš se posunout k tomu, víš, jako k tomu dál a nebejt jako za, za cykle nejfuk dokola ty na té přední části, protože to je jako fakt oser. To tě pak ani nebaví, že vlastně. Hmm, hmm. Tak. OK, tak já si myslím, že jsme měli pokác, měli jsme, co jsme barvili, nebo ty ještě si oh něco je, barvil? Hele, já už jsem nic jiného nestihl, já jsem rád, že jsem stihl tohle. OK, já jsem si říkal, že bych jako mohl pokračovat na tom dárku a ten jsem takhle vložil do té skříně a řekl jsem si, pokračovat na něm budu. No. Ale <laughs> <laughs> to jsem vlastně viděl, no? ty jsi mi posílal fotky. Jo. Ale ten jde dobře. Ten, jak má, to je přesně, jak má ten ksicht, má jako víc vydefinovaný, jo. tak to funguje s těma akrylama, mi to funguje fakt velmi dobře. Je tam víc, čeho se chytit. Jo, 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 máš tam nějaký, on má, že jo, ty vrázky, různý, ten, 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 to, jako, to, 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 jde velmi dobře. A taky máš předlohu. No jasně. No. Jedeš podle předlohy? Jdu podle předlohy. Já se držím toho jeho box artu a ten se držel vlastně toho, toho artu na té desce, takže jo. já tam nevymýšlím nic nového. Hmm, hmm. Že v rámci toho, co to má jako reprezentovat, to ani nechceš. Ježíš, předlohy, to je taky kapitola sama o sobě. Mně přijde, že vždycky, když člověk barví, nebo třeba hlavně bysty, to je, nebo právě ty otevřené miniatury, že by skoro vždycky měl mít nějaké reference otevřený a no. předlohy. A že by to, že to jako strašně pomáhá. Když nemáš reference, a ne, nebo nemáš v hlavě tu databázi těch děl, podle kterých bys se chtěl inspirovat, tak je to těžký, že? To už, už, jsem nad tím taky přemýšlel, že tady kvůli letýt letý věci, že si vytisknu pár pár jako papírů a hodím si to kolem sebe, že si tam prostě přesně, přesně dám nějaký jako velký krunýř, že si tam pak dám nějakou svíčku nebo víš jako něco. A ty něco. počítače? Já mám před sebou tablet, ale já na mě na něm většinou běží nějaká blbost jako suits nebo tak. A ah, ok. A nebo tam audio knížky hodně. Hmm. No, no jako jinak by bylo dobrý, že jo. Vlastně je pravda, že já, já jakoby barvím tady u toho stolu a koukám tam na počítač, takže kolikrát se musím přisunout k počítači, abych si nějaké reference našel. No. Já tak mě baví to mít jako na tom papíře, že si to můžeš tak jako... Hm, OK. Vlastně ten Darren Latham taky si vytiskl referenci, tam si to ještě nějak jako nabarvil na, na, na papír a podle toho potom měl, takže asi jako jo, no. Asi, asi to tak dopadne, myslím si, že teďkon budu muset najít nějakých jako co nejvíc, já nechci říct ulehčujících, ale jako jo, ulehčujících věcí, abych jako to v klidu stihnul, aby se mi to jako líbilo. A teď přemýšlím, jestli to přihlásil do toho Expression, anebo do té techniky, ale ono to vymění, když tak to tak Počkej, ten dárek? Ne, ten dárek, ne, ten, ten tam je přihlášený, <svíčka> ten musím smazat, ale svíčku, svíčku. Okay. Lesu jsem smazal. Ale to mě vlastně zajímá, kolik, kolik bereš děl, kolik beráš kusů. Ty kráso, devět nebo deset? Devět nebo deset? Ty kráso. Tak to se cítím jak noob, protože já beru uh, jenom šest? <laughs> Takhle já beru, do, beru ty nurgly do gaming, pak beru tu tu holku na tom stromě do expression, protože ta se tam jako hezky hodí, beru tu bistu toho kapitána, protože se mi líbí, tu dám asi do techniky, pak uh, Diorama s Terminátorama do techniky. Ty krásu, ty jsi to tady všechno teďka vyjmenoval, já to budu muset v postprodukci všechno dávat tady na obrazovku, <laughs> ale dobrý, pokračuj. A toho, a toho Lutenanta ve Phobos Armoru do techniky, Hle, jo, mimochodem. A, a svíčku. Takže by bylo dobrý, když tady mluvíme o technice, tak tím nemyslíme jako vojenskou techniku. Jo, to je pravda, no. to je jako velk, velmi důležitý, protože tato, já myslím, že jsme se o tom ale, ale vše, říct ještě jednou, tato soutěž mimořádně nemá klasické rozdělení, rozdělení kategorií, bysty, velký, malý, vel a tak. Oni to mají rozdělení na tři kategorie, do kterých se dá přihlásit gaming miniatury, to musí být na bejskách a musí to být prostě ready na hraní a musí to být, myslím, tři až pět modelů. Já si myslím, dva plus. dva plus. něco takového, mm -hmm. jako nějaká skvoda. Takže to je jako herní, pak tam mají expression, to má být jako příběhový, takže tam bude víc jako důraz na nějakou atmosféru, nějaký story a tak. Ještě beru houbu. A, takže sedmím. Na nějaký story a pak tam bude jako technika, ale to je jako technický provedení. To bude to, jestli jste to jako hezky vyhladili, prostě jako to technický provedení toho, toho díla. Takže, takže tak. Takže vlastně, když máš single modely, tak je buď dáš do techniky, kde chceš, jakoby, jo. aby to bylo oceněný, to, jak se to dobře nabarvil, spíš. A nebo do expression, kde chceš spíš, aby byl oceněný ten příběh, Přesamný. nebo nějaká emoce, co to má věc. Ale já třeba budu mít i tři modely v, v, technice. Protože já mám takový diorama s těma třema těma, s třema terminátorama, který si myslím, že je teda nabarvený fakt jako hezky. A... A, ty nedáš do, do gaming? Ne, oni nejsou na bejsce, oni jsou spojení na tom dioramatu. A to vadí? No, já si myslím, že jo, že tam možná bylo jako, že to já musí já, být... já jsem to pochopil takže by to mělo být jako rady na to, aby zhrál, víš, protože tady je tak, vidět... tak, jsi... tak si... z toho uloupni. <laughs> ne, um. ne, ale já bych si potom našel ty pravidla. Já se podívám schválně, no. No, každopádně, já jsem na to zvědavej, tady na ty kategorie, protože... Jo a samozřejmě, jsou teda ty tři kategorie. A pak je to rozdělený do... A tý... potom jsou jako masters standard a standard. A standard. Přesně tak. Um, ty no, jsi já jsi jsem... tady za masters, já jsem tady za, za amatéry. boby. Standard. <laughs> ty, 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 ty ty jsi mě jako postavil do nepříjemné situace, protože nevím, co k tomu říct. <laughs> ne. No jdeme prostě dál. Dobře, děkuju. <laughs> uh, no každopádně, já jsem na to zvědavej, zvědavej protože tam, je, tam jsou i kritéria a třeba v těch mistrech je, že u expression, což je, když chcete vyjádřit spíš ten příběh, nebo tu emoci, tak ano, tam je třeba 75 nebo 85% hodnocení záleží na tom, jestli jste dobře vyjádřili ten příběh, tu emoci, blabla. Ale, nebo, nebo třeba míň, nevím. Uh, já si... Teď Ale snem... můžem, si to, můžem si to najít. Já si myslím, že to bylo že to bylo u standardu, kde jsem koukal já, že tak tam stačilo, když jsi měl technickou část, jenom z 20% jako v topu, řeknu, a z 80% tam šlo o ten příběh. Ale u těch masters to bylo těžší. U těch masters to bylo podle mě víc jako, jako že to méně odpouštělo. Ty technické chyby. Nebo, no, jo, já to jsem to jsem taky. No. Technické chyby. Uh, já už tady skoro jsem do no, angličtiny, ano, akceptuju cookies, the contest, contest rules, tak už to tady mám. Hala, když, když jdeš do Expression. Když jdeš do, do expression ve standardu. Tak tak jakoby, tak, tak to je jakoby, tak víc záleží na tom příběhu na té emoci z 80% a 20% na technice. U masrů je to 75% příběh nebo emoce a 25% technika, technická realizace. Takže jakoby u mistrů se kouká na víc aspektů než u toho, než u toho Ale to je jako hezký, protože já, když bych neměl tak malý kufry, tak bych vzal třeba jednu figurku, kterou jsem dělal fakt jako za jeden večer. Já ji možná vezmu stejně. S takovým backdropem a normálně bych ji jako nikdy nebral. Protože mě tam šlo jenom o to... jako vokopírovat z nějakého obrazu, co se mi líbil, vokopírovat nějakou emoci, co jsem z toho měl. A reálně si myslím, že se mi to povedlo, ale rozhodně to není jako výstavní kus. Hmm. Jo, a já bych to jako normálně nevzal. A teď on bude spíš záležet na tom, jestli mi to vejde do kufru a prostě klidně to tam přivezu. A vlastně nebudu ani očekávat, že to jako něco vyhraje, ale přijde mi to, že to jako do toho sedí. to nejde o tu placku, protože si myslím, že třeba oni ti dají, když tam přivezeš 50 modelů, tak ti dají medaily dají jenom za ten nejhezčí z nich. Takže je to o tom, že já nevím, já si nemyslím, že je to hezčí než ta moje holka na tom stromě, ale myslím, že to do toho jako sedí a že je to je taky hezký. Jako jo, je to, je to fajno. Já třeba beru to diorama z Templáři a to taky jako není technicky úplně v topu. Prostě jsem tam třeba něco, nějaký odlesky jenom naskečoval na hrubo, že to máš jako černou a potom tam máš rovnou průh fialový, že to není prostě vymleněný, ti to ukážu potom. A uh, no možná to ještě vyblendím, to uvidím. <laughs> teďka jako, když, když to říkám. Jasně, já si to řeknu hlas. to dám do expression. No víš to co, on, on, teďka na to totiž kouká Lukáš Žába, tady na ten díl. Jo, jo. Ne, vlastně už je potom. Vlastně. Už je potom. Tenhle díl vlastně vyjde potom, až jo, to bude, pravda, až to bude Tak ne, beru zpátky, ale, <laughs> ale co prostě Žába? Lukáš Žába bude, bude taky tuhle soutěž. Myslím si, že jo, nevím jestli Masters nebo Standard, anebo vlastně všechno, ono možná tam nebude tolik judgeů. Jo, no tak Počkat, počkat, on, on, bude taky dávat ty své modely do soutěže? Nemyslím si. A hlavně, když tak je tam auto v competition, ještě jako by mimo soutěž. Takže můžeš. No tak to asi bude žadovat všechno. No, ale každopádně, jelikož tenhle díl stejně vyjde potom, tak potom. Tak je to jedno. Je to úplně jedno. No, prostě já tam tak mám díky, na jedno... že jsi mi dal zlato za, za něco, co bylo hnusně vyblendění. <laughs> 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 no, jako zlato to nedostane, to, no, to není tak dobrý. A, nebo jako nevím, jo, uvidíme. Uh, no, ale Každopádně chci tím říct, že ten kus taky není úplně technicky perfektní, myslím. ale jako myslím si, že tu Grimdark, ten, ten vibe, že to vyjadřuje dobře. A víš, že zrovna na něj by se mi hodila nějaká, nějaká... ta... No. Plaketa? Jo. Ano, ale není kam umístit tam. Ne. No, to bych musel udělat hodně tenkou. Dolu, pod to. Víš, jak je to v tom frameu, tak mě si, je, že by to bylo opravdu jako v obraz, že bys tam dal tu, tu plaketku. Jo, jo, já tě rozumím. A ono u těch jako u normálních obrazů to ale není na tom rámu. Hmm. Takže nevím, jak by to fungovalo. Ale o tom se když tak potom pobavíme, no. No, každopádně to, každopádně Frankfurt teda. To jsme si vlastně... Takže barvíme tam. Nebo já barvím tam, ty máš hotovou a seš pohled. Já možná ještě doblendím tam tu skurvenou nohu. Uvidíme. Mně se líbí, jak přesně víš, která skurvená noha to je, víš. Jo, Že, protože... Já... Tahle ta, ta měžstvá, vždycky když si, si na to já, ti ukážu. Spomenu, tak mě to prostě trigruje. Uh, no, jako, je... Každopádně ještě pár dnů předtím budu taky nějaké věci do, doblendovávat a takhle, jo. Třeba mě tady trigruje, že já to všechno budu muset dávat v premiéře. No tady, no, že jsme se domluvili, že dneska stříháš ty. Tady, <laughs> jo, no, tady, třeba ty vlasy mi přijdou taky, jako, že bych mohl ještě poblendit. A možná to je moc velký close že jako, to nebude ani vidět na té miniatuře. Ale... Ono, no, když vzal tu fotku, tak ji takhle přizumoval, prostě bylo <laughs> to, jak kdyby to pouštěl na nějaký 150 televizi, Hele, tady ti ukážu, tady ten odlesk. Vidíš to? Tak je to tam prostě černá to tam a tam je fialová. Jo. Jo, to, to je dobrý, jo. To je, jo, jako jo, ale... ale... možná, víš co, no jak, jak je tam kvantum těch modelů, tak možná by si toho nikdo nevšiml. No to není vidět. Je to možný, ale prostě... Já to vím. <laughs> dobrý. Ještě něco? Já si myslím, že asi to je všechno, co jsem si nabarvil a stihnul. OK. Takže... Yes asi jdeme na hlavní téma to z toho podcastu. Ano, naším hlavním tématem je tier list barvení armád. Jo, já se tady jenom, a tady jenom čekuju, jestli mi furt ten mikrofon, jak tady máme novou techniku, ale v pohodě. Tak já tady, já tady už přepnu, moment pravdy, ano, přepnu jsem to správně. Teď byste teoreticky na obrazovce měli vidět tady jsem tier list, jo. No, okay. uh, jestli posloucháte, máte smůlu, běžte na YouTube a hoďte nám rovnou subscribe, like a koment. To troš, trošku, <laughs> hej, že děláte grafic, děláme grafický podcast. <laughs> ale jako, jako, ne, že... My o tom budeme i jako mluvit, ale jenom nějakou tu představu, aby, se, aby to ty lidi tady. Tak jo, stop, to pro, viděli. stop pro, stop pro. Uh, budeme, budeme prostě o těch frakcích mluvit a budeme je zařazovat do toho tier listu. A uh, jestli teda jste jenom na audio platformě, tak prostě nevím co. Potom se koukněte na výsledný tier list někde, kde ho šerneme. Jo, je, možná, možná dáme odkaz, odkaz na obrázek pod video. Jo, můžeme, můžeme. Jsme mohli. A vlastně my asi, asi uděláme náš Instagram novej a Facebook, yes. protože teď už když víme, že jsme olizovači štěců, tak... Tak nám... můžeme, můžeme mít lepší komunikační kanály, než máme doteď. Je to tak. OK, a možná by bylo dobré ještě zopakovat, na jaký kritéria, subjek... všechno je to subjektivní samozřejmě, ale na co se teda budeme zaměřovat? Hele, já bych jako se na to podíval jako z dvou nějak, ne, z milionu pohledů. Já, mě, mě na tom zajímá, jestli mě ta armáda bude bavit barvit. Hmm. A to je jako ten core. Pak bych se na to podíval z toho, jestli je jednoduchý na barvit, tak abys měl tabletop, a na druhou stranu jestli je, jako, já nechci říct, jednoduchý na barvitý hezky. Jakože easy to pick up, takže jako, jednoduchý jo. s něma začít, jo. A začít je barvit. Jo. A jakoby, relativně... Aby to posunul na nějaký větší level, tak jak moc se musíš snažit. Jo. Jakoby, když si řekneš, že si vezmeš, já nevím, nějakou armádu, která bude jednoduchá na nabarvení, tak to přece nutně neznamená, že je i jednoduchá na nabarvení, aby si z ní udělal golden demon piece. Mm -hmm, okay. Protože prostě to tak nemusí být, jo. Mm. Napadej asi jako Golden Demon bych takhle úplně... Jo, jo, ale jako když to jako úplně přežili, že bys to fakt chtěl jako, řekl bys si, tady to si fakt užiju, to budu mít super hezký, tak aby si nezjistil, že sice jako na tabletop, slapchop, kontrastky, uh, to bylo easy, ale na to, abys to udělal fakt jako trošku víc, tak najednou nevíš, co máš dělat, protože to s tím skoro nic nejde dělat, mm -hmm. což se taky může stát. Mm -hmm. Takže tak, to bych jako, to Dobře, je můj třeba. jako pohled na to. Jo, já jako s tím souhlasím, no, prostě kukáme na to, jak jednoduchý je to namarvit, ale zároveň kam až to jde posunout. Jo, protože samozřejmě, uh, my jsme tady před podcastem se bavili právě třeba o skytary, a tam jsme si řekli, že když vezmete, teďka, teďka ještě nikam neumyšťujeme, ale když vezmete toho základního skytary Rangera, nebo jak yes, se jmenuje, no a to je takový ten, prostě, nejmenší pitomec, no, tak jako, to je samý kov a plášť. Jo. A, jako a jsou asi... tam jako, reálně jsou tam jako plášť a tak, jak jsme říkali, čočky. Takže jo. jako, dobře, no, má nějakou zbroj, tak to je jedno. Takže ty vlastně to nabarvíš jednoduše, mm -hmm. ale já bych jako nevěděl, co s tím mám dělat. Nebo věděl, asi bych si hrál s tím pláštěm. Můžeš tam začít dělat freehandy, nebo ví co. Ale ten nevidíš zepředu pořád. No. ten vidíš jenom ze zadu, Takže a tam reálně není si s čím A na vyhrát. to, aby si jako na tom dělal, no, metalik, metal, tak mě to přijde zase úplně mega malý. Mm, a to tam je zase moc jako částí. No, no, takže. No. Takže, takže třeba to je typický model, který třeba, jo, dáte dá tam metaliky, voš, nějak ten, nějak ten jeho plášť nabarvíte, ale už to není moc kam posouvat. Jo. To je třeba, to mi jako sráží tady ty konkrétní modely. Jo, souhlasím, přesně takhle bych se na to díval. Tak jo, asi na to můžeme jít rovnou. Začínáme okay. teda na Age of Sigmar. Tady máme dole ty armády, začneme tady i do Deepkin. Ty si říkal, že je máš. Měl, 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 jsem je, mně se na ní strašně líbilo, že to byly elfové, to jsou vodní elfové. Mm. A ty říkáš, jako, co to je za debilitu, jako vodní elfové. Mně se na tom líbil ten, tam je for, že oni jako nemají nějak duše a aby, jako je, aby, aby je měli, tak oni přepadávají prostě různý ty, různý ty místa a tam to vyhlazují a vysávají ty duše. Mm. A oni jezdí na těch, na těch úhořích a na těch věcech a oni jako jezdí pomocí té magie, protože lítají v nějakým aerosolu tý vody. A vlastně tam bylo, strašně jako bavilo, že tam bylo na, po té bitvě to mělo zůstat jenom jako vorezlý věci, víš, vyprázněná vesnice, vorezlý věc a tak to bylo jako fany. Ale jinak ty elfové jsou strašně super v tom, že tam máš prostě ty, ty vodní příšery, s kterými si můžeš jako vyhrát, neuvěřitelně. Mm, okay. Ale přitom je to velice easy to pick up, protože máš v základní týpek, má prostě, má prostě takový jako pejl tělo, tělo takovou mrtvou kůži, řekněme. Jako takovou, tělo. Jo, vybledlou kůži. To má, to Jo, takový. jo, přesně. Má nějak, a nemají oči. To už nevím, proč to tak bylo. To je si taky ]ho... zajímavé, že jsem si vším, že nemají oči. nemají oči. ale to už... To, je je to. Vlastně, což znamená, že jsou jednodušší na barvy. Jo, jo, nemají oči, to je super. Že tam uděláš stín a hotovo. Mají jenom, to, to tělo, mají nějaký tabart nebo něco, ale v ruce mají obrovskou kosu. Takže když budeš jít, tak si uděláš na té se to mm, uděláš to tak jako hezký a, a je zajímavý, že tam máš různý ty monstra, máš tam různý ty uh, ty jíly, máš tam ty úhoře, na kterých líte a, za, a super je, že tato armáda má v rámci toho svýho hraní terén což má, myslím, u Sigmaru ty asi skoro každý, ale ten terén jsou dva vraky lodí. Mm -hmm. Takže ty si k tomu ještě nabarvíš a to je rychlý, že jo? To děláš jednoduše, uděláš se jako vraky lodí, takže i to tvoje bitevní pole se tak jako upraví podle toho. A mě to jako bavilo moc. Takže. OK. Tak kam bys to ty zařadil? Já upřímně, tady jako bys. Mně se moc ti utopenci nelíbí. Ale souhlasím, že jsou třeba jednodušší a je to, je to pleťová barva, tak jako tam si, kdy, když, když tak si s tím můžeš vyhrát. Co mi přijde problém, tak jsou právě třeba ty želvy. Ale mi přijde, že ty želvy nejsou moc easy, na... ne? Ne, ne, ty nejsou. Ty tam, jakoby potom třeba ta želva, tak ta je jako obrovská a máš tam jako hromadu věcí, co bys měl řešit. Jako jak namalovat krůníři, jako velmi otravný. Mm. A samozřejmě ti to, jakoby, já třeba nemám rád a dělají to primárně to dělají armády z, ze čtyřicítky. Máš jednu motorku, která je jako easy na nabarvení a na to naskládáš milion týpků. Prostě máš na tom střelce, jezdce, já nevím, kdo je střelce a tak. A tady je to velmi podobný. Máš tu želvu, na tom je, já nevím, kolik máš tam toho, co to, co to, co to řídí, pak tam máš, máš tam ten povoz, na tom je další hmm, hromada. hromada je tím, šiká, no, jo, no, no, no. A na těch úřích na těch máš taky, myslím, dva. Takže pak to začne být jako velmi komplikovaný, hmm. když jako chceš. OK. A zase si myslím, že třeba jedna věc, která ti může podrazit nohy, a není to běžný, co bys barvil, tak je jako, jak bys nabarvil úhoře? Když jako z pohledu třeba začátečníka nebo člověka, co začíná, tak barvit na hezko úhoře jako je... Je to těžký. Není to, je to prostě volná plocha. Musíš tam udělat nějaký ty, nějaký jako zory, random prostě. zory a hmm. tak. A to si myslím, že umí trošku zabolet. Dobře. Hele, každopádně my tady máme, tady máme 28 frakcí. <laughs> U 40 máme, no prostě taky strašně moc. Takže možná my se nad tím nebudeme moc tolik zastavovat, jo na, naštěstí, naštěstí jsme nebarvili všechny věci, takže to bude rychlý, doufám. OK, takže kam bychom umístili i Deepkin? Já si myslím, že nejsou Esko. To určitě nejsou Esko. Nebo není, ne, ne, to SCO plus, to bude jen pár mat. Uh, já Jasně. Myslíš, Ačko? že bude Že budou jako Ačko. OK, tak dáme Ačko. Hele, to je, to je náš názor. <laughs> Přesně, to je náš názor. Uh, kill, takže, kill us? Já si myslím, jako, že, že prostě Bčko, Bčko nebo Cčko je průměr? Spíš Cčko je. Cčko je průměr. Je průměr. Uh, armády, co jsou nad Cčkem, tak by měly splňovat, že jsou aspoň docela přívětivé pro začátečníky, mm -hmm. ale zároveň jako mají možnost je někam posunout. Mm -hmm. A čím víc budou tady to splňovat, tak tím víc budou. Takže jako myslíš si, že třeba začátečník, když si to vezme, tak jakože se z toho nepukaká? Co to řekl, ale to tak jak to bylo asi Bčko. Bčko? Um, asi jo. Děla. Tak dáme Bčko. Jako já si myslím, že tam těch prvků i vodních efektů je tam docela dost a nemusí to být úplně. zase já nevím, co všechno potřebuješ za, za, jednotky, aby měl armádu. Tak no, potřebuješ jich poměrně hodně, ale, ale, tam jako podle mě je tam problém, co mě nenapadlo a teď jak jsi to řek, tak mi to jako došlo, tak tím, jak tam máš ty vodní efekty a tyhle ty věci, tak ten začátečník si to může strašně overthinkovat. Můžeš to úplně přemyslet do nějakého nesmyslu, že budeš dělat opravdu vodní bejsky a podobné věci a pak jako ti praskne hlava, protože to hmm. neuděláš. Takže možná tady jste jako případ armády, který jde hodně uh, posunul posunout jako nahoru. Jo, jo. Ale možná jako by pro začátečníky nebude nejtěžší, ale jako není to úplně nejjednodušší. Přesně tak. OK, tak já s tím souhlasím. Máme tady, máme tady Sigmarini? Je to to Sigmarini? Nebo co to, je? Nějakej, nějakej, co to je? A Máme tam armádu, kterou nepoznáme. Ale tak vedle toho to jsou trpaslíci, tak pojďme na trpaslíky. Fire no tak ty jsou podle mě víceméně to, co jsme se bavili o těch skytary. Jo, jako, to má, moc... Máš na jeho týpka s Beardem a se Sekerou. Je fakt, že... <laughs> to je pravda, no. to tam Ale je fakt, že mají to, že oni mají nějaký ty mag magma draky, jako dva, m, nějaký, jakože, na kterých občas jezdí, ale to máš tak jako jedno, dvě. Teď mě ty kompetitivní hráči se, se zhejtí, protože mi řeknou, že to nehraje, anebo že se hraje 50, anebo víš, jako. A <laughs> to je jedno, tak my, to, to, je nám jedno, jako jestli to je Hele, bude kompetitivní, to, nebo bude to, to, bude to, bude to minim, minimálně to budou komentáře a komentáře se počítají. Takže tak a já si myslím, Myslím, že já bych je třeba barvy fakt jako nechtěl. Na? Budeš barvit 60 polonahých týpků v rouškách s červeným bírdem. No jo, ale zase vezme si pro začátečníka, že to je docela takový konzistentní a jednoduchý. To je jako velká výhoda. Ale moc to nepušneš dál. Takže to je vlastně opak, že tady to to jako o něco jednodušší, ale uh -huh. už to není potom kam posouvat. No, já bych řekl, že není no. Takže já bych to dal asi tak jako do Bčka. Prostě jo, asi vlastně se ti to, to tak jako vy, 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 vykrátilo. Hle, a železní trpaslíce. Šuty trpaslíce. Ty jsou náhodou vtipní, ale zase tam máš ty lodě. To jo, ale ty lodě mi nepřijdou třeba zdaleka tak problematické, jak třeba žilově. Tak? Jo, jo, to já si právě myslím, že prostě tu loď, ty si to představíš, jo, a můžeš s tím jako trošičku cut corners, jo, můžeš tam udělat, já nevím, můžeš to udělat zrezný, můžeš si koupit nějaký, uh, nějaký pigmenty, můžeš s tím jako trošičku, jo. byť budeš novej a někdy, když ti to někdo poradí, tak s tím můžeš poměrně jednoduše jako vyjebat maličko. Mm -hmm. A můžeš to mít hezký. Jo, no to je vlastně takový ekvivalent kvotu v, v Age of Jo, jo, jo. hele, já, já si myslím, že tohle to je třeba jako lepší. Za mě by to bylo... Já jako si myslím děláčka. taky, že protože když jsi začátečník, tak jako ty metaliky, prostě barví, barvíš metalikama, hmm. a vystínuješ to nazdar, že jo, ale není to nic jako I, i, i ty lodě. A budeš potřebovat méně modelů. Jo, to je jo. No, protože, no tak ty, ty, ty fregaty zabírají strašně moc bodů. Hmm, okay. Takže ty budeš hrát, já nevím, zase pojďte do mě, na 2000 budu a ta Fregata bude stát 500 třeba. Je dobře, že jsi hrál trošku více než o Sigmar, protože já to nemám ještě na IT. Vůbec. Ale ok, no a právě když jako chceš to pušnout někam víš, tak, tak jsou tam... tam máš, ne jo, máš tam neuvěřitelný prostor. No dva ale... prostě, jo, jo. tam na dva. Ale zase zase si myslím, že tam není to, že by... To, že by tě to na začátku úplně zabilo, protože přesně jak ty jsi říkal, za začátečníka nenapadne dělat toto non-metallic metal, hmm. že? Takže za mě jako klidně Ačko, Sko? Přijetí Sko? Hele, tak jako zatím za to můžeme dát do... Ale můžeme to dát zatím do SK. OK, a když se tam něco, něco bude výrazně lepší, tak to můžeme Určitě. Tak, řekni, co tam máš dalšího. OK, takže tohle jsou do, do, do of Kane. Pořád nevíme, co je tady z ale tohle jsou do Oters of Cain. O, takže do of mi přijde dost podobný jako Fire Slayeri. Jo. Že tam máš zase nahý ženský. Máš tam, máš tam nahý a vlastně. Ženský a vlastně tím jako končíš. Asi. Jo. A možná, že bych si řekl, že je to i horší z pohledu začátečníka. Jo. Protože ten Fire Slayer je přece jenom jako nařachaný týpek. Takže dáš bož a máš to vydefinované. Jo, ale ta, ta, tato, figurka je ještě jako o, část menší, že jo. Takže se ti s tím bude trošku hůř pracovat, podle mě. A pak tam máš teda dobře, máš tam nějaký herpy s těma křídílkama a takovéhle věci, ale jakože já si myslím, že třeba začátečníkovi úplně nemusí vyhovovat hubený model. Hm. A hlavně teda ty vičky, tak to jsou vlastně ještě starý modely, které jsou fantastické ne? No, něco vyšlo novějšího, ale myslím si, že tam jo, jo, ještě je něco staršího. Ale ty základní trupy, si myslím, že jsou už základní. Jako to je, to je problém, jo. Já si myslím, že tam jsou modely, které jsou fakt pěkný, třeba Moraty, ta je, ta je super a můžeš si s tím i vyhrát. Dobře, a pak tam máš ten kočár, který je prostě obrovský divný. a... Jo, to je, to je divný, jo. Tak jo, tak jako víc než do... Asi do C, to byla, to se, no. tohle patří, věc. Uh, dobře, teď tady máme Lumíky. Tja... Já <laughs> jako klidně. Ne, já, jo, já, já, já si myslím, že tam mají hezký modely. Mají tam hezký modely, hmm. ale uh, tohle to je podle mě jediná frakce, která má takový jako old worldový feeling. Okay. Protože ty máš 40 lučištníků. To, jsou to totiž tady gameplay? Ne, ne, ne. Máš 40 lučištníků a dobře, jsou to dvě skupiny po 20 a v každý je Jeden šéf, ten vypadá jinak, pak týpek s lanternou, myslím, takže tam máš jako nějaký jako komand dvě věci, zbývajících 18 je úplně stejných. A mně tohle to přijde, že v tom Sigmaru, ono je to zajímavý, tím, že je to. No ale tak tak jako by, když to, když to soudíš z pohledu, tak až dojdeme na kostlivce nebo gubliny, tak jako to řekneš to samý, ale. Ale ty jsou víc dynamický. Tohle to je opravdu... Sorry, ale gobliny to nejsou dynamický. Ty to máš, to máš 30 nebo 40... 50 no, no, goblinů, no, který no, mají no, takhle kopí. A, no, no, a to je všechno. Ale nevím, no. Mě tady třeba na tom trošku vadilo, když jsem to pak srovnal, když jsem je měl, srovnal jsem to s těma ostatníma věcma, že uh, ty modely jsou prostě jako opravdu jako linie stejných 40 lučišníků, 40 kopíníků, něčeho. No a není Ta armáda spíš, je trošku jako nudná. Faktu. Není spíš problém, že ne, že to má, ne, že to je všechno stejný, ale že to je všechno stejný a zároveň to má moc detailů. No jasně. A protože, to je jako věc druhá, že jo. Protože když máš jakoby přece jenom ty gobliny, tak jako jo, máš jich hodně, ale aspoň se s tím nemusíš tolik srát, že jo. No jasně, no tak tady máš hromadu detailů, protože oni, maj, oni mají oni prostě hromadu detailů. Mají čepice, štíty, popasky, meče. meče kopí, mají nějaký insignie na štítech, mají, mají hromadu jako detailů. Takže tohle to není asi úplně armáda, kterou bys do budoučích začal No to, to úplně ne, protože se fakt zapikáš na stejných modelech, který budou jako overdetailed a není tam podle mě asi moc možností, jak to jako udělat hezký tabletop. To je takové jako blbý slovo, ale jako hmm. takové jako na hezko v tabletopu, tak aby ti to aby to vypadlo pěkně, ale na druhou stranu, jako abys na tom nestrávil tisíce hodin. OK. Takže to asi nemůže být víc než C. -čko. To Dal bys to ještě níž? Jako zase nechci je úplně Ale asi jo, ne, oni tam vyšli nějaký nové věci. Ale já jsem viděl třeba zase, že tam, tam je ta jízda. Ta jízda je hezká. A ta jízda je fakt nádherná, no. Ta jízda je hezká, teklis je hezký, byť jako to, že je na té na Sfinze, že někoho sere. Ten terén mají fakt hezký, takže jako někteří jsou tam fakt jako pěkný. Teď záleží na tom, jako kdybyste jak byste to chtěl rád, že jo, můžeš si to udělat jako zajímavý. Jsou tam ty lišky, které jsou pěkný, jsou v takovém tom, tom, to jsme měli na tom na. Jo, jo, jo pamatuju, pamatuju. No. Takže asi jako C, -čko. asi jo, no. asi máš pravdu. Dobře, tak C. -čko. Teď už. To je Stormcast? To už je Stormcast. Tak jo, takže Stormcasti. Ale já bych tomu, já bych jako Stormcasty dal docela vysoko. Já asi jo, asi taky. Protože to jsou to, je, to Poster Boys. Jsou to Poster Boys, což znamená za A, že k ním je vždycky hodně tutorialů. Vždycky k ním budou vycházet nové věci. Je úplně jedno, ty, co máš za období, za edici, tak vždycky k ním něco vyjde. Jako kdyby se mě někdo zeptal, jestli tady ta armáda je dobrá na barvení, tak řeknu, ať už jako začátečníkovi nebo pokročilému, je to super, yep. protože je začátečník, si dá metaliky, nějaké kontrastky, bla bla, easy peasy. Je to prostě Space Mary nějak, Age of Sigmar. No a když to chcete fakt jako, dejme tomu, když to chcete vytáhnout na nějakou vyšší úroveň, tak prostě máte non-metallic metal. A schéma yep. si můžete vybrat, jaký chcete, nemusí být všichni zlatí. A co je podle mě hodně fajn, je, že i když teď vycházejí nějaký nový modely, které jsou jako hezčí, komplikovanější a tak, tak ty základní trupy nejsou tak předetailovaný, jako některé jiné věci, co teď vycházejí. Takže se jako na tom nezakousneš úplně nesmyslně. Můžeš mm -hmm. si jako najít nádherný model, který bude, nevím, vezmeš si Indrastu, která bude úplně jako top a můžeš si s ní hrát a, a může to být zajímavý, ale jako pak tam máš 20 týpků, který nejsou tak těžký. A je to, umí to být elitní armáda, takže myslím, že kdybys to chtěl hrát, tak taky nemusíš mít na stole 200, 200 boblinů. Můžeš mít jako na stole, nevím, 30, 30 modílků a jsi v pohodě. OK, tak to je, ta paráda. A já bych to dal taky do SK, člověče. Jo. A dám, co ty trpaslíky necháme vesku, nebo je dáme jo, do Ačka? Ačka Tak Přijde ti jako, že jsou Sigmaríni lepší než jsou, jsou. jsou Sigmar. Jsou, víš, čím jsou lepší? Tím, že do nich furt něco vychází. To je Podle mě je to no. jako neuvěřitelný jako benefit té armády, že prostě furt ti tam něco chodí. Takže asi jo. City of Sigmar, no ty zbarvil ty, ty, já jsem viděl jenom ty nový, budeme teda říkat, no vlastně. Takže no. City of Sigmar, to je, ale to je, to je možná problém, na který teďka my budeme nadážet, protože některé armády jsou různě segmentované. Třeba Gloom Spite to je jako jediná armáda, kterou nějak důvěrněji znám, protože ji sbírám. Um, tak ti mají troly, sligy a gobliny. A ještě, ještě pavouky. Tak si of Sigmar mají ty Free Guild věci, no, jasně. potom mají nějaký jako starý Dark Elfy nebo něco takového. Wood Elfy snad? Nebo to můžeš ne, tam do toho míchat nějaký tyhle ty věci. Seeking, a myslím atak. si, že pod Cities můžeš hrát i jako Stormcasty a takovýhle věci si tam brát. No, dokonce. Ale dobře, když, když to teda zužíme jenom na ty, na ty Free Guild věci, ty, co jsou teďka nový. Protože to si myslím, že je nejrlovaný. Jo, já si myslím, že určitě. No. Teď, teď, jsme tady dávali bonusový body za to, že vychází nové věci, takže ano. Do toho. Tak já jako ty modely jsem teda barvil. Jsou, když jich musíš mít hodně, což asi musíš mít hodně, taky bych řek. tak jsou taky hodně detailní. Ale jako za mě je bavil, mě Nedal bych je asi do SK, ale do průměru bych asi taky úplně nedal, protože jsem viděl fakt pěkný kousky. Mně se, mně se tam líbí ty hrdinové různý a ty, ten týpek na tom koni a tyhle ty věci jsou jako moc pěkný a docela bych si je chtěl jako nabarvit. A myslím si, že... Toho týpka na koni tady mám, můžu tě ho dát, jestli chceš. Okay. Že... Dobře. <laughs> já jsem si říkal, že z ní udělám Death Dealera. Jakoby... já už ho mám složený, tak, tak tohle to je, Ne, to já bych asi ho jenom toho, si ho, Tak, tak se potom dohodneme. A... Já vám, že teď jsem tady veřejně řekl, že, jsem, že chci ukopírovat v obraz od frazety a budu vypadat jako blázen, že to neudělám. Nee. No, každopádně to, každopádně mi se líbí, ale myslím si, že ty jsi dělal vlastně to video, který bylo jako easy to paint. Hmm. Poměrně. Takže ano, jsou jako hodně detailní, ale nejsou tak jako úplně mega moc, že by ses na to nemohl trošku vykašlat, abys to měl na ten tabletop. Jo, protože ty tam máš hodně hodně kožených věcí no, no. a ty kožené věci můžeš udělat to všechny je na jedno a myslím. no, jako prostě dáš nějaký uh, škrábance přes to a v tomhle je to vděčný. Jo, takže já bych je klidně dal jako jako aspoň do toho Ačka. Jo, tak jako já do SK bych je určitě nedal. No, asi jo, asi do toho Ačka, ale zas trpaslíci mi přijdou lepší. Myslíš, že jsou lepší? Myslím si, že trpaslíci jsou lepší, ale jako v pohodě, takhle jako i, i v rámci toho jednoho týru se budou nějaké odlišnosti, to je jako, jasný. Silvané. Silvaneti. Silvaneti, no, tak to je neuvěřitelně vděčná armáda na Paint. Jo? Hm. já jsem ji, jsem měl a bavilo mě to hodně a myslím si, že tam si můžeš jako vyřádit s kontrastkama, když jsi začátečník a, a pak se tam můžeš vyřádit s hromadou efektů. Takže já si myslím, že jako a možná, že pro ně teď něco vycházelo novýho, myslím. Brouci. Brouci nějaký. Uh, nebo stro, stromy na broucích. Jo, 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 ty, ty kurnoti, ty jsou hezký jo, na broucích, jo. jo. Takže to se mi líbí. Já jsem tam teda udělal úplně idiotskou chybu. Já jsem měl skvělý nápad, že udělám, já jsem měl armádu, která byla vlastně při, v podstatě přesně po na čtvrtiny. Že měla, nevím, tři tyhle kurnoty, tři tyhle kurnoty, tři tyhle. A já jsem si řekl, že to udělám jako čtyřroční období. Mhm. A v rámci toho paintu a všeho to vypadlo super. Ale když jsi to dal na stůl, tak jak ta armáda najednou nebyla koherentní, tak to vypadalo úplně dementně. Hmm. Takže... podstavce? Jo. Kdybys měl stejný podstavce, jak by to fungovalo. Já jsem to měl úplně jako, že jedno bylo zasněžený, druhý bylo prostě jaro. Hmm, to a tak... chápu, no, že to je Takže to, jako jsem zatím měl hromadu té práce, jak jsem to koukal. a ty jsi živu. Jinak teda, tohle je možná důležitá poznámka pro posluchače když máte armádu, můžete mít třeba v rámci armády nějaký odlišný schéma. Jo? Třeba to bude dávat smysl příběhově, ale důležité je, aby se shodovaly ty podstavce, protože když jsou ve stejném prostředí, tak je to víc koherentní. No. Takže jako silvaneti jsou podle mě jako poměrně super armáda na, na paint. Mhm, OK. Jako, já s tím souhlasím. Podle toho, co si tak vzpomínám na všechny ty modely, tak mi nepřijdou moc komplikované, ale ani, že by Neřekl bych, že by jim něco chybělo. A to, že je vždycky můžeš stylizovat do nějakého ročního období. Jo, jo. A kdyby si prostě chtěl, fakt byl, byl jsi úplný nováček a byl úplně jako mega amatér, tak uděláš prostě, vezmeš kontrastku, dáš, dáš na to kontrastku nějakou dřevěnou, trošku drajbraše, pak tam uděláš pár modrých věcí a dáš na to ten Valhalo Blizzard pod GVčka a máš zmrzlej strom a prostě hned a vypadá to skvěle. Hm. Takže tak je... bys to byl do stylu. Ten by si chtěl do ST, je to, co je to lepší než, než Cities? Já si myslím, že asi jo. Je to lepší než to, to asi není. Že je to prostě jiný, že jo? Je to jiný. Tohle to je hodně jako specifická armáda. Mně se taky líbí, že oni mají růz, různou takovou tu havěk na podstavci. Že tam jo, mají a to k tomu vručí, dostáváš, je, no, no, no. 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 Je a třeba ty kurnoti, oni, ty lučišnický kurnoti, tak ten má, ten jeden má na podstavci malej chodící Paře Kme, pařez od stromu. Fakt? A v tom pařezu má ty šípy jako toulec. To je, úplně geniální. Geniální. Teda, to, nevím, jo, to se mi strašně líbí. takže, takže to je něco, co třeba u těch free guild jako nemáš. Jo? No nemáš, no. Nemáš tady, ale to je to, co jsme říkali, že tady můžeš jako brutálně pušnout potom ten, level toho paintu. Ale tak dáme to taky do SK? Dáme to do SK. A já je měl rád, to jsou super. My dostaneme hate, takový nějaký kontroverzní. Tohle, Tohle to jsou nějaký nurgláci, ne? Jsou to skaveni? Skaveni jsou to díví vedle toho, podle té tyče. Tak tohle bude Nurgle nějaký. Ne? A tohle jsou of Chaos, tohle je Slané, Škor, Rechalon, Pupy. OK, takže uh, jak se jmenuje to Já tady mám Magotkin of Nurgle. Tak jo, tak Magotkin of Nurgle. To mi přijde taky, že to je strašně vděčná armáda. To je, Ježíš Maria, jestli chceš něco nabarvit jako rychle, hezky, tak si vezmi Nurgle, jakože... No, jakože mně přijde právě, nebo já, já nevím, jo. Um, je na, jsou na to dobrý kontrastky na tohle, podle teba? Já bych je na to třeba asi vůbec nepoužil. Ne? Olejový mm. voše nebo takový? takového? Nebo... Bych na to použil olejový voše, hromadu pigmentů, hromadu liquid pigmentů. V podstatě bych to vykoupal v té Army Painters sračce. <laughs> okay. A bylo by to hotový. Ne, protože podle mě tady fakt stačí, buď to můžeš dělat jakože, jakože heavy metal, že jo? a nebo si tam jenom vyblokuješ základní barvy a pak tam na to začneš dávat různý bordel a ono to bude fungovat. Takže to je ono, mně přijde, že tam mají strašně moc odlišných ploch a že ty musíš vyblokovat strašně moc ploch. To je pravda. A že to je takový... Ale jako je Pravda, že i když to se ti nepodaří na 100%, tak jako se to tam jak ztratí, mm -hmm. protože tam je hodně těch chapadílek a, no no. a bradavic a různých vyrážek. A byť je to jako, zase, je to hodně, potom to může být mega komplexní model, může tam být prostě hromada pičovin na tom, ale myslím si, že ve srovnání s jinýma jako overcomplicated modelama, to není tak jako nepříjemný, je to jako sedí ti to k tomu, jo. nevypadá to jako když bys si prostě řekl, hele tady na tom malinkém modelu musíme mít minimálně jako dva meče, jednu dýku, tři lepky, na pásku víš a dvanáct granátů, a ne, tak tady je to takový, jak je to, to je já, já mám rád ty modely, co jsou jakoby přírodní, nebo co jsou víš že to chapadlo tam fakt vyrostlo, fakt to dává smysl. Jo. Stejně jako třeba u těch Tyranidů ty prostě Hormon takhle vyzolení, Jo, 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 že to prostě takhle jako funguje. Jo. Tak to mě jako baví. Uh, jo, mě, jakože mně přijde. Hele, já nemám vůbec vůbec problém si představit, že ty modely pušneš, že dáš na nějakou fakt top úroveň. Ty Nurglovské modely, a hlavně v tom Major of Sigmar jsou strašně vděčný, jo. A taky tam máš prostě. Všude tam máš Nurglingy je to takové strašně jako barevné, barvité, nemusíš to být jenom všechno zelený, hnusně, může, olivově. Může to být růžový, může to být, může, může, být může, může to být krvavý, jsem tam fialový, všechno tady to funguje. Možná modrou bych tam jako necpal, ale... M můžeš udělat cokoliv, máš nějaký bolák, který tam rozpadl, tak to uděláš jako, že to v okol, že jo? Víš, jako, že můžeš jo, mít jo, jo. Jako... Fakt je tam ukravení. fakt prostor pro interpretaci, můžeš tam prostě strčit sliz k tomu. A mně se třeba strašně líbí. Um, takový rytíři, a potom obzvlášť se mi líbí ten na koni. Jo, já vím, co, co myslíš, ten je dobrý. Něco, něco of death, nevím. Um, Harbinger of death. Harbinger, Harbinger se jmenuje. No, teď je otázka za mě. Chceme je dát do S, nebo S? Hele, mně se líbí, mně se fakt líbí, já bych chtěl do S. S, jo. jo. Mě, mě fakt jako baví, protože jsou. Já nemám rád prvoplánově jako, jako, jako nechutný nebo násilný víš, věci, ale tady je to takový jako hravý. Jo. Tady je ten durgling, co ti tam běží, víš, jakože, a to mě jako nebo baví. Nebo prostě někdo nosí ten svitek, že jo, jo a, a jo. tak. Je to, je to fakt pěkný, jo. Tak jo, já bych jedal taky do, do S+. Prostě výtečná armáda pro modeláře, co si s tím chtějí fakt vyhrát. Za mě. Skavení. Já k ním nemám vůbec vztah. Tak já kde se to strašně blbě hodnotí. Mně se to blbě hodnotí a mně se to, já to nikdy nebarvil a upřímně jako nikdy barvit asi nechci, protože prostě ta představa, že máš toho malinkýho skavena, tak jako tam, co budeš pušovat, budeš mít nějakýho hrdinu, dobře, tak tam máš co jako, jako vymýšlet dál. Viděl jsem, viděl jsem hezky nabarvený skaveny, ale nikdy jsem třeba neviděl Hezky nos skavena, u kterého bych si řekl, že tohle vám mnohem líp třeba než uh, Lumík, nebo trpaslík nebo Silvanet, nebo Nurglák. V životě jsem takovýho skavena Máda, neviděl. Mě teda, mě teda, mám to úplně stejně, mě tam teda ještě jako štve to množství, jo, protože prostě je to hromada krys, takže ty, když bys to chtěl jako hrát a nekoukal na to pohledu, jako pohledem toho modeláře, tak máš na stole prostě, já nevím, sto, sto malých krys, no, tak... Já si představu zábavu asi jinak. <laughs> okay. a ať už, ale hlavně, ať už jako co se týká pohybu po té mapě, <laughs> nebo to barvení a skládání. A nevím, kdy jim vyšlo něco novýho. Hmm. So to, já to teda teďko jako moc nesledoval, ale teď, jak jsem, tak nevím, kdy tomu vyšlo něco novýho. Okay, Takže okay. prostě já si myslím, že je to taková jako... Ha. Zatím nejhorší věc, co jsme si vytáhli. Dobře, no, dáme tomu D. Já bych rozko? tomu dal D, zatím, a když tak to můžeme pak odrolovat ještě dolů. Dobře, Beastman, asi. Je to beastman, jo, to ne? jsou bístmeni, no tak. To jsou prostě rohatý týpci v bederních rouškách s obrovskou sekerou, který na tebe běžejí. A já taky nevím teda, že by měli nějaký nový modely, nebo měli? Asi něco málo, ale taky si to úplně nevybavuju. A Vím, že třeba ten, že jo, ten stromeček, co minule vyhrál, vyhrál na bitvě proti šedí, tak tam měl přece toho hezky nabarveného eh, konvertěného tak ten byl docela fajn, nebo ten byl fajn, ale taky to jako nevím, že by se to úplně nějak jako na hezko barvilo, nebo... Jsem v životě neviděl, že by nějaký beastman vyhrál něco třeba nějaký soutěži. Je to, jsou to prostě, jsou to prostě bestie, no. Tam není nic zajímavého, podle mě. Jo, no, jako... Vždy dostane zase hejt. <laughs> Hele, v rámci barvení mě to asi jako vůbec neláká. Mě to vůbec, jako vůbec. Jako, ne, ne, no. Mě to přijde jako strašně takový generický záporák. Jo, jo. Generický zápoje, záporák do Warhammeru. Jsou zlova. tam no. není fakt jako nic moc co vymýšlet. Takže já si myslím, že se zařadí minimálně ke skavenům. A no, tam já bych zůstanu... taky ke skavenům. To je asi Hedonites of Yes. Ještětka. To, to mi přijde zajímavý. Hele, já na ně mám... Špatný názor. Ne, to ne. Já si myslím, že můžou být zajímavý, ale mě vůbec jako nebo, ne, nech, nechytá ta estetika. A od toho se musíš říkat odprostit. A jo, jo, jo musíš být nestranej. Musí to být tvůj názor, ale musí být nestranej. Počkej, jak já, to myslím. No ale tak víš co. Tady... A nemám rád fialovou. Dobře, tak <laughs> <laughs> tam jsou dveře. <laughs> ne, ne, ne. Uh, fialová mi nevadí, ale... ale uh... Mně no. přijde, že tady stojí armáda, která má hodně kusů, který budou zase vděčný pro ty lidi, kteří chtějí jo. barvit hezky nebo prostě neprofesionálně na vysoké úrovni. Já si dokážu představit, že si tam vyberou dva modely. Fíc. Dobře no, tato, že bych si to vzal a vybral bych si nějakých jako pár modelů, který bych si jako užil a nabarvil si je hezky, ale fakt bych nechtěl základní trupy, fakt bych nechtěl ty divný modely, co jezdí na těch, já nevím co to je, ty, ty jezdci na takových těch, já nevím. No jako je to divný, je no. to divný, já souhlasím no. A jako, <laughs> to je armáda, která má fakt pěkné charaktery a potom ty obyčejné trupy jsou divný třeba jako ta harfa, to je velmi, velmi zajímavý charakter. Třeba mně se, se, jako líbí, ale fakt bych barvit nechtěl Keeper of Secrets. Jak to? Já nevím. Mně si to říká. Ne, ne, ne. Ale jako v modelově se mi jako líbí moc. Ale prostě bych fakt nechtěl dělat tady já nevím, tam ty... No tohle je třeba fajn. To je to je hezký, že? to jo, To se líbí právě. Ale... Takže tak, no. No, chápu, ty trupy, ty démonetky na těch, na těch divných povozech nebo na těch pseudokoních nebo co to je. Kdy to vypadá, jak, já nevím, jak nějaká pijavice nebo co to je. A to nám určitě někdo napíše, protože proč ne. <laughs> a hlavně ty detaily jsou takové, tady musíš hodně. Už, už jenom, aby vypadal ten model nějak solidně, tak si myslím, že to bude hodně dlouho trvat. Protože tam máš hodně detailů a tak. Že tam máš látku, pleť, kůži, A přitom je to metaliky. poměrně malá hubená holka. Jo, jo, jo. Jako ty démonetky budou asi jednodušší, ale stejně. Já bych to dal asi do C. Ok, protože to, si, to si, si myslím, že to tak sedí. Si myslím, že, že ty trupy to schazujou, ale že ty HVčka... Jo. Tam je vlastně i takový ten, co má odhalenou prdál, ne? Jak se jmenuje? Sequel. Já vím, koho myslíš. Jo, jo, jo. Sequel, Ježi, a ten byl dobrý přece na tom, na, na Demonovi, že jo? Ten tam byl nějak jako úplně brutálně takový, jo, jo v, jenom, no, v roce 2023 vyhrála Kaha. Já myslím si, že jo. No. Tak ta, ta ho udělala úplně ve strašně zvláštním schématu, ale vypadalo to strašně pěkně. pěkně a vyhrála s tím bronz. Eh, ne bronz, eh, stříbro. A to jo. No prostě ty miniatury jsou pěkný, které chceš dělat třeba na soutěž, ale ty trupy do hry by se mi nechtělo dělat. No. Což schazuje teda tu armádu. Blades of Corn. taky takový základní, základní záporáci. Jo, no, ty jsou, ty jsou takový, jakože not great, not terrible. Přesně, abych to rovnou do C, jo, až jo, se to o tom <laughs> Archaon, Everchosen. A to je separátní frakce? Je, on je jako Slaves to Darkness. No a to tady není jako... Takže to je prostě Slaves to slaves Darkness. Slaves to Darkness, přesně tak. Slaves to Darkness. Co mají za trupy? No, oni mají totiž, jo, ten mix, že protože ty to pak nějak hraješ, takže máš je... Ale ten zá základní chaos varion mi docela přijde jako ty jsou pěkný super, model. Ty jsou super, ty jsou jako zajímavý a tady tenhle ten nový box je hodně hezký, ty, ty jsou jako hodně pěkný. Hmm. nevím, jak je to, jako, není úplně nový, ale... Ale hlavně je tam Archaon. Jakoby, sorry, je tam Archaon, v tom je to super. Archaon je skvělý model. A teda přijde mi, že vlastně tady to jsou záporní Sigmarini, že jo? V podstatě, jo. A nabízí, ale Ale nejsou možnosti. tak poster boys. No to ne, to ne, to nejsou. Takže jako to ten klad, který třeba jako pro mě ten Sigmar má, ve chvíli, kdy na to vychází hromada věcí, tak oni nemají. Jo, já souhlasím, že to asi nebude tak vysoko, jak, jak uh, ti Stormcasti, ale pořád si myslím, že to je pěkná armáda. Uh, základní, základní Chaos Warrior, prostě viděl jsem hodně pěkně na barvené Chaos Warriory. Nevím, co tam mají ještě za nějaký zajímavý modely. Tak tam můžeš rád ty, ty Varangardy, že jo, tu jízdu a tyhle ty různý budiny. Jo. Tak já nevím, no, dáme to do Bčka, Ačka. Já bych to dal do Ačka. Ačka, Bčka. Tak si řekni. To do Ačka. Dobře, je to Váčku. Uh, tady Chce je Disciples to? of Cinch. Disciples of Cinch? Jo. OK. To je takový, jakože... Tam máš toho, že jo? Tam máš Lord of Change, to je ten velký pták, ten je hezký, ten je fajnový. Jinak je to Jako mně to přijde takový na podobný úrovni jako ti Hedonites i ti Korňáci. Prostě jo. not great, not terrible. Jo. Máš tam zase nějaký modely, které jsou fakt pěkný. Jo, a ne. potom tam máš modely, které jsou takový, že do nich musíš dát to úsilí, aby si je měl hotový. Jo, jo, souhlasím. Bych to tam rovnou posunul. Dobře. Tohle to jsou... Jinak teda, uh, asi je dobrý zmínit, že pokud se někomu líbí modely v C, tak to ještě neznamená, že udělal chybu, jo? Že, Ježíš, že, by si, že, by si, to vybral. Pokud se vám líbí jakákoliv armáda, jste do toho ochotní dát úsilí, tak neuděláte chybu. Jenom si myslím, že když to ne nemá to C, tak buď tomu chybí, že bude to moc složitý na nabarvení, anebo to nemá dostatek uh, kusů, který jde do dostat na nějakou soutěžní úroveň. Za nás. Jo. Tohle jsou, myslím, Flash e 3 ne? Hm, nemám rád vůbec. Já taky Ale tím teď vyšly ty, vyšly nějaký nové věci. Marko nevím. to maloval. Kdo? Marko, Fri Friso, on dělal okay. toho ušorana. Mm -hmm. Ten je jako, od něj je to hezký, že jo, protože je to od něj, ale... Mně se, mně se to nelíbí od nikud. <laughs> mě, mě, jako... To se asi nebaví, no. Asi... No, to jsem se strašně blbě hodnotí, já taky nevím, jak to zařadit, když prostě k tomu nám stavu. Ale já si dokážu představit, že to vezmeš prostě kontrastkama, uděláš to jako na hezko, poměrně jako pěkně. Myslím si, že tam najdeš i nějaké věci, které bys mohl udělat jako, jako, hodně pěkný, ale nemyslím si, že by tam byly věci, ale jako chci si to vzít na soutěž. A... No to ne, no. Teď, když se nad na tím zamyslím, tak tam moc fakt věcí není. Mně to přijde jako gimmick takovej. Jakože je to takový fórek, jo. jo, teď mají nějaký od toho souce toho hrdinu, který má tu, tu, baruku tu baruku ze střev. střev, no, tak jako vtipný, ale to asi nechci. <laughs> <laughs> Nevím, no, ale, a, ano, přesně to je jako by jeden model, z těch bambilionů modelů, který bych si třeba navadil. A to, je, to je všechno. A jenom, a je to jenom kvůli té paruce. Jako, je to, <laughs> jenom je, kvůli tomu jednomu gimmiku. Je to jako, jako vtipný, ale myslím si, že se to klidně zařadí do toho C, protože... Ale to je přesně to, co jsi říkal, pokovat, jako ti sedí ta, ten vizuál té frakce, tak do něj běž, jo. To je úplně jedno. Stop pro. Co tady máme dál? A to jsou klasický upíři, myslím, že Soulblight Grave Lords. Jo, jo. Mm -hmm třeba upíry já. Uh, co je základní trupa upíru? To kostlivci? Jo, myslím si, že jo, ta uh, nějaká garda. Uh, jo, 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 kostlivci. A ty mají ty, ty už mají ty nový, co byly v Crust City. No a to já musím říct, že tyhle kostlivci jsou hodně vděční. Ty jsou super, já jsem barvil ten set z toho Crust City a ten... A to je přesně ono. Tady z ty kostlivce můžeš mít strašně rychle, pokud chceš, a nebo si s ním můžeš vyhrát a udělat jim armor strašně hezky. Jo. Ale kosti jsou prostě kosti, jo, tam jako. Ale máš tam i hezký modely jako vedle, jo. Máš mm -hmm. tam i jako další, máš ty hrdiny, hrdiny máš pěkný, máš tam, když bys si chtěl použít, uh, použít uh, hrdiny z toho, z Andrew Worlds, tak máš strašně pěkný modely. Tak já si myslím, že tohle je jako někde nad, nad, průměrem rozhodně. Určitě je to nad průměr. Uh, za mě třeba až na kostlivce se mi moc upíři nelíbí. Ale dokážu jako ocenit, že, že ty modely jsou fakt jako objektivně pěkný. Takže do Ačka bych to dal? Jo, si, jo. Tohle jsou ty osiáři. Osiark Bone Reapers. Yes. To je novější armáda, bo taky stromě, jo, tak, taky kostlivci vlastně. A to jsou jenom kostlivci, jo. No. To jsou jenom kostlivci, jsou takový trošku ale, ale Egypt. Jo, a potom tam je jeden, který má ten svitek a ten je takový samurajský. Jo, jo, je, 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 je. je to takový hodně zvláštní. Je to, to takový nekroní, víš, jo, Sigmar? Jo. Jo, v podstatě, jo, jsou taky nekroní, mají tam i nějakou techniku, máš tam ten velký ten, velký katapult, myslím, katapult to je, ale já bych jako neřekl, že je to nějaká úplná jako pecka. Že Mně to, to taky nepřijde tam, tam jako ti musí poráda. fakt sedět, jakoby. Hmm. Takže bych je klidně šel do C. -čka. Do C, jo. To já zase, no, myslím, jako bych, já bych to hodnotil asi jo, zase Ví, líp než, Když než se podívám, ty tak, osáky, tak asi to sedí k Farslayu. Že mně přijde, že tam můžeš vybrat některý modely, s máš, si můžeš vyhrát, ale když se s tím Chce Ten tak je super, že jo, ten jejich šéfik je no, kým, no. Tom, base. A to má možná první jako velká scénická vejska jejich. Možná, že jo. Protože on tam má i ty týpky kolem sebe, že jo, a to bylo jako hodně pěkný. Jo, to máš pravdu, no, to bude, to bude asi vejš. No a zase, ty, tady to je pro začátečníky dobrý, protože když se s tím fakt jako nechceš srát, tak nemusíš. No, jasně. Ale když si s tím chceš vyhrát, tak můžeš. Takže já bych to dal do B. Já bych to dal do B za sebe. OK. Zlásíš? Yes. Co to je tady Hound. Uh, to Jsou takový ty duchové? Jo, ok. Duchová, <laughs> Duchové, no. Prostě létající, prostě na Ale <laughs> jestli chceš nabarvit něco fakt rychle a hezky, dě, barvil jsem jednu takovou armádu, jde to rychle, jde to hezky. Pokud máš rebraž, tak rebraž goes by, ale. <laughs> A je to v pohodě, ale asi bych to nechtěl jako barvit. Podle mě to nenabarvíš úplně hezky. Jako na, ná, že by si to fakt. Možná ty nějaký jeden, dva modely, ale. No, je pravda, že tady to opravdu, jakože, je... ono to je fakt doslova o letajících prostě radlách. Je to, jsou to prostě ne, ne, ne. Nemáš, nemáš to kam posouvat. Prostě máš prostě radlech, který otrčí meč vole, a letí dopředu, ne? Tak jakoby, <laughs> je to blbý, ale je to pravda. <laughs> to, je, to je dost dobrý popis. Uh, Můžeš mu udělat mm na ten zrezlej meč, ale to nevím, jestli bude úplně sedět, protože většina těch mečů je zrezlá a má to ještě v sobě ho, Ale Jediný model, u kterého jsem si říkal, jo, tak takový model bych chtěl taky nabarovat a mít ho ve vitríně, tak je jedno prostě radlo, který takhle drží dvě Tesco tašky. Viděl jsi tu konverzi? <laughs> <laughs> to je epic, to tady musím dát. Ty jo ale... a on normálně nese ty, on nese zámky dva. <laughs> Pak je tam ten, pak je tam prostě radlo, co je jako kat, že jo, a má na zádech tu, mm, no, pověsíš na tom borce, co chceš zabít. Gilotino? Ne, pověsíš, neusekneš hlavu. Um, šibenice? šibenici. Jo, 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 tak to, ale přesně prostě radlo se šibenicí, no. Hele, já nevím, podle mě je to asi painting-wise nejhorší. Jako fakt? Asi jo. <laughs> <laughs> jako, že... To je fakt neskutečný. Ale mně to přijde jakože. Ano, to je armáda, kterou nemáš kam posouvat, ale přijde mi, že jako pro začátečníka, když za... si chce zahrát s kontrastkama, tak je to super. Ne? To je pravda, no. Ale je prostě dané. Jakže se jmenou? Uh, Night, Night Hound. Hound. A fakt jako nevím, co bys tam chtěl jako vymýšlet. Jako. Hele, je tam třeba pěkná banší. Ty bože, ale ten nebo jak se to jmenuje? No tady stá. Jo, to je tady šéfová, no. Tak dobrý, tak to je prostě rád, který ale. má kolem hlavy zlatou věc a, a, a kytky. kytky. a <laughs> prostě rola s kytkama. Je tam pěkný ten ten, víš, co je tam hezký? Je to u nich ten, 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 ten kočár? To je u nich, no, myslím. Tak ten je hezký. A taky ten, ten nagáš. Jo, to je pravda, tam je nagáš. No. Ale, ale nemůžeme soudit celou armádu podle jednoho modelu, jo. I když, kolik stojí bodů? Nevím, ale stejně asi 4000 korun. <laughs> Tyjo, to si musím někdy koupit a nabarvit. Mně se docela fakt líbí. Nagaš je pěkný, ale. Je zas... velký, jak, jak, je větší třeba než ten Dragon King? Myslím si, že je velký jak Archon, možná to trošku menší než Archon. A tak já nevím, jak je velký Archon. Jsem no tak... Podívej do Rubikonu, tam mám. Jo, je, je velký, takhle velký bude. Možná Mě jde o to, jestli se mi vejde do vitríny. Jo, to se ti vejde. A se, jakoby, do rozdělené vitríny? Ne. Nebo? To dá? OK, to je blbý. Ale jednou bych si ho chtěl namrvit. Fakt pěkný model. Ale jako je to jeden model ze všech. Ale myslím si, že jako, sorry, ale začátečník nepůjde a nekoupí si Nagaše za čtyřku, protože to zabírá budově, já nevím, dvě třetiny, nebo dobře, třetinu armády. OK, hele, to je, to je pravda. Takže Asi jo. Asi Ty jsi to jako chtěl dát do Fka? No ne, napadlo mě to. Ale to je asi hodně zlý. Ne, No, no, jakoby, ano, není to kam posouvat, ale přijde mi to jednoduchý na nabarvení. Je to mega easy. To je fajn. To je fajn. Takže dáme D. Proč jsme nezjistili, co je tady to? To asi tady... nikdy nezjistíme. Ale zjistíme. Tady to jsou ogři nebo, nebo gianti. To jsou asi ogřina. Jo, to jsou ogři a ty gianti budou až další. Mně se ogři vůbec nelíbí. Mně taky ne. Fko. Fko. A bych to klidně dal do Fka, ale dostali bychom strašnou bídu. Hele, já nevím, ogři jsou, jsou starý skulpty. Oni nedostali nic nového? Myslím si, že moc ne, nevy, ne nevybavuju si to. Nebo no takhle starý, oproti všem ostatním jsou starý, že jo. že to ještě z fantasky. No. Ježíš, to je tak ošklivý. No to je tak ošklivý. No, má nějaký hákvečka nový, ale jsou to prostě polonahý týpci, no. Tlustý polonahý týpci, co mají prostě obrovský kanóny v rukách. Jo, no, jako, co tam chceš vymýšlet? Má nějakou jízdu, ta je taková, no, že. Jako, hele, je to podle tebe le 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 ne, lepší nebo horší než duchové? Není to lepší. Není to lepší? Ne. Že už minimálně víme, že to je D. -čko. Je to F, ale. Protože taky mi přijde, že pokud to chceš mít aspoň tak nějak solidní, jak na to koukám, tak, tak na to týpkám. necháš úplně nesmysl práce. No, jako je to asi jednodušší než nějakí ti chaosáci, než ti nebo konňáci a tak. Ale jako není to pěkný. No není to pěkný, jakože promiň, ale abys tady tohleto udělal hezký, tak na tom podle mě necháš jako hromadu práce. Hm. A... Hlavně se to nelíbí, dáme to do FK. Ne, já bych to dal do FK. Ale je to jako naše. Je to, na, je to na je na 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 naše. Hodin. Ale obři. Podle mě mají obrovskou výhodu, že jsou velký. A že hraješ asi čtyři. A můžeš mít malý, malý uh, obry. Můžeš, no. Ale tak jich budeš rád šest. Nebo hmm. osm. Okay. To mně přijde jako vel... Neříkám, že to se zařadí k tomu do SK, ale myslím si, že to je třeba jako velká výhoda mít jako takovouhle jako mega elitní armádu v rámci toho, že by ses jako mohl jako... Dobře. A teďka já ti tím řeknu tím. argument. proč okay, si myslím, že, to, že, se to nezařadí ani do Ačka. Ani do okay. A ten argument je... Že to nusní. <laughs> <Jo? laughs> ale nejenom to. To jsou jenom přerostlý ogři. To je pravda, no. To je jenom je tam jako gimmick, že on tam nese tu krávu přece v tom. Ne, ale aby jsme byli fér, nebo abych já byl fér, ty jsi tenhle názor nezdílal, uh, tak ty no, jsou to noví kity a některé ty věci, co na nich jsou, tak jsou prostě cool. Oni mají na sobě sítě, nebo, nebo ty krávy, no, jasně, nebo jasně. prostě různý tady ty věci a to jim dává charakter. Ale pořád je to týpek, který má obří břicho a vypadá, že má cukrovku druhého typu. A to se mi prostě nelíbí. OK, a já mám pro tebe taky jednu věc, co není cool, na kterou jsem si teď vzpomněl. Půjdej. A já už si přesně nepamatuju, jak to je. Ty si koupíš krabici v za je randál, že jo? protože prostě jsou elitní. A, a ty si z jedný uděláš tři obry. Proto no, co? no a ty si z jedný hm tam na to máš věci, ale úplně zá základní věci ti jako nezbydou, takže tobě zůstane doma na spručku, myslím, myslím, že to tak bylo. A teď jako možná... Strašně doplňků. Jo, strašně doplňků, z kterých bych mo mohl sestavit ty zbývající ty. A ty stejně musíš jít a za to si koupit další krabici. Já vím. Což je vlastně... Mimochodem ten, uh, Emil, Age of, Squidmar. Squidmar. Squidmar, ano, Squidmar Managers, na to měl video, jak udělat právě z jedné krabice víc obrů. Jo, tak to jako by je zajímavá věc, jakože, ale já bych to asi barvit nechtěl. Hele, kdy, sakra, když by si chtěl barvit něco, co má velký volný plochy, tak to nebude tlustý týpek. Hmm. Asi. Bude to, já nevím, nějaká bysta nebo cokoliv prostě. Jestli to, jestli to hodnotí, jo, protože ty vlastně hodnotíš malý obry a velký obry. A velcí obři jsou cool, malí obři jsou nic moc za mě. No, protože... Ale, ale, nejsou jako cool. Já bych to sám asi barvit jako nechtěl. Ne. Asi ne, no. Tam není moc, no, já nevím, no. Myslím, že to je D. -čko? Za mě to je jako slabší C -čko nebo D, -čko, no. Bych do D. -čka. Tak Ale dáme do když d -čka. se podíváš do C, -čka, tak tam máš lumíky, máš tam korňáky. Máš no, tam... tak to jsou lepší armády, máš pravdu. D. -čko. Co je tohle? Nejsou to nějaký goblini nebo něco takového? To jsou podle mě Clans, nebo jak se to jmenuje? Oruk Clans Co to já myslím, že to jsou tyhle ty? To jsou Savage Orks. Oni ty vole zelený orci, jich tam asi 18, tak to se rychlíme, ne? Orci. Co si myslíš o orcích? No tak tady si nemusíme hodnotit, tady, takže prostě Iron Jaws. Okej. Okay. Myslím. Hmm. Bohala, toho tohle co jsou Iron Jaws, tohle hodnotit nebudem. A tohle uh, jsou, to, tam to jsou klasické. Iron jasný. Jaws. Iron Jaws. Ty jo, mě přijdu pěkný. Jsou hezký. A přijde mi, že krasa. ty... Tak máš tam tu mavkrašu, to je cool. Jo, jo. A cool. mně přijdou i základní Iron Jaws, že můžeš prostě nabarvit kontrastkou armor, kontrastkou kůži a jako asi to nemůžeš mít Ten, spátný. ten orčí armor je v tomhle tom velmi vděčný, to si myslím, že jako je fajn. Já jsem žádnýho no. ještě nedbarvil, ale líbí se mi a viděl jsem fakt pěkný modely orčí. Takže co, tak Bčko aspoň? Bčko minimálně, ale bych to možná do Ačka. Tak to do Ačka že do Ačka půjdou tvoji, tvoji vole, tam Gloom Spite No ti níž než do Ačka, určitě nebudou. <laughs> no ale, Gloom Spite Gids, tady je problém, jestli chceš jako soudit uh, ti, co jsou na těch pavoucích, nebo obyčejné gobliny, nebo co? Hele, já bych to vzal asi jako celkově. Dobře. Protože podle mě, když vezmeš Gloom Spite Gids, tak si tam prostě vybereš jako hromadu věcí, co by tě mohla bavit. Ať už jsou to skvigi, nebo ať už jsou to pavouci. Já jako, já jsem je asi nikdy bavil pro tebe jednoho. Ale v, jinak jako mně se líbí. Akorát jsem nějak nikdy neměl odvahu do toho jít, protože jsem si vždycky něco vybral a bylo by tam asi tak 200 modelů. A, a tak. No já jsem v tomhle strašně biased. Prostě já bych, já jsem strašně ovlivněný, no, protože tak, to sbírám, že jo? Tak si, tak si to dej do SK. <laughs> mě Ale líbě... já bych to dal do SK, protože Prostě ti squigové, tam je problém, že tam nemůžeš vybrat moc barev, jo. Většinou squigové jsou červení, ale nikdo nedělá jenom červené. A gobliny jsou většinou jenom zelení. Ale tím, že si jako můžeš hodně věcí vybrat, a máš tam, máš tam různé fičurky a vtipy. Máš tam třeba goba paluzu. No to je tak geniální, to jsem prostě skvělá, koukal, to, to je úplně skvělá. Nebo tam máš tu Underworlds bandu, jak je tam ten prakné ne? Přece z skvíky, myslím. Jo, z No, to je úplně jako geniální, to mě jako baví moc. Takže... Jo, máš tam strašně dobrý vtipky a... Ale zase jako myslím si, že tam to neumožňuje skutečně výběr barev. No. Jo, že, nemáš tam neuměžný. tu možnost, co máš u vtipných nurdlů, Hmm. Ale máš to furt jako zábavný, takže já si myslím, že klidně jako esko. bys měl jako radost. Zase jako byl, abych jako nebyl biased, tak... Je to lepší co, než... Můžou to, být, můžou to být soutěžní modely? No jasně. Vysoko, co se umišťují? Vlastně ty Mangler Squigové, no. ty se umišťují. No. Ale když se podíváš, co máš fáčku, tak tam máš uh, borce s kanonama, Cities, Archaona, Nevím, podle mě je to lepší, než tady tenhle ten výčet. Asi jo. Upíři, Iron Jaws. Taky, taky, když si s tím chceš vyhrát, tak asi můžeš, ale i s kontrastkama to nabarvíš. No tohle to je ten, tohle to je nějaký Belakor, ne? Nebo v nějakým... Uh, je v Age of Sigmar jenom prostě jako démoni? Jo, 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 je. Ale není tady to jistou To možný. Tak v tom případě to jde... Tak démoni. Do v rámci toho, že je to poměrně nuda v Brně. <laughs> tak jo, dáme do C. No a pak tady máš Ale mně se Cruel Boys líbí. Mají dobrý featurey taky. No, jsou jako v tomhle tom, jsou strašně vtipný. Taky jako, že prostě máš tam, máš tam hromadu možností, jak si to nako nabarvit. Takže, nevím. Ačko? Ačko, jo. Když možná ty tyhle... Ale jo, tak jako je to lepší než v trpaslíci, Pasy, že? Asi jo, no, to rozhodně. Jo, je, je, to hodně takový barvitý. Mě tam jenom trošku vadí, že taky mají docela dost detailů, ale jestli si říkal, že s olejovými vošama je to jednoduchý. Mně přijde taky, že musíš trošku zainvestovat víc, aby je dostal do určitou úroveň. To, to určitě, to určitě. To, to mi přijde jako jediný horší, ale jinak jako nádherný model. No a pak hromada orků. A nevíme, co je tam Orkova, orkova, Orkové, Ale já vlastně reálně nevím, nejsou to ty, víš co to je, nejsou to ještěrky? Ty jsme neměli. Neměli jsme ještě To jsou ještěrky, ano. Mně přijdou ještěrky cool, ještěrky ale jenom některé modely. No. základní ještěrky taky, jako máš prostě ještě Když jsem viděl, Borec udělal jako ty týpky, ty chameleony s těma foukačkama. Tak to udělal takže to byl taft. Z toho koukal jenom ta foukačka. <laughs> <laughs> Takový jako větší taft, jako keřík. To, tak to bylo, to bylo vtipný. Ale Jo, asi jsou jako fajn. Máš tam nějaký pěkný věci, máš tam velký, velký modely, máš tam ty na těch, na těch ještěrkách nebo na těch dinosaurech. Jak se jmenujou? Uh, hmm. Serafon. Serafon, ano, Serafon. To je obecně docela populární armáda, taky jim docela vychází modely. No, jako, modely jsou to pěkný, co si budem. Jo, to rozhodně. Já si myslím, že jsou někde Nevím. S orkama tam nahoře. Takže Ačko. Já jsem si, že jsou lepší než to, lepší než Osirši a Farisley. Jo, jo, stopro. Já bych jel do Ačka, taky. Tím bych ne, tím nikdo neprohloupí. A, tím bych, a, a zbývající orky bych asi vyignoroval. Protože jo, na jo. Hodinou hodinou hodinou. Takže to by byl tier list to Age of Sigmar. Tak to je, to je finální tier list Age of Sigma, no. A jdeme na 40. -tku. Jdeme na 40. -tku. A to teda vezmeme trošku rychleji, protože už tady natáčíme hodinu a půl. Démoni. Tak to tady můžeme dát vlastně stejně jo, jako jo, předtím, že jo? A to, dám, to je myslím, C? -čko? Myslím, že C. -čko. Prostě záleží, jak který démoni, no. Uh, chaos, co to je? Knights. To jsou, takže to jsou jako imperiální knighti, ale chaosáči. Ale tady budeš mít jako víc, víc prostoru protože já tady znám asi jako pár věcí a jenom pár jsem jich bavil, takže na ostatní můžu mít erudovaný názor od stolu. OK, no jako chao, chaos, chaos, Víš, jak vypadají Imperial no jistě. Tak tohle Pristě. je prostě chaos varianta. Mně přijdou víc cool než, než Imperial Knighty, ale nepřijdou mi ani cool Imperial Knighty, takže je to takový, no, že to nenastchne, jestli máte rádi techniku, tak jako v pohodě, ale že bych to jako doporučil začátečníkovi? No asi ne, abych to nechtěl lepit, jako no, no to za A a za B máš jenom taky snad jako pár modelů na stole. Máš pár modelů na stole, je to takový, jako, hm. Jako, za mě to je možná i Dčko. Že to je jako s těma obrama, prostě... Aspoň ne, nevypadají podle že mají cukrovku, to je jako pozitivní. <laughs> Chaos, marináci. Co k ním říct, jo? To je jak, marináci je akorát záporní. Ale mají teda menší nabídku, mají, mají méně modelů nových. A... To, co mají, tak je jako v pohodě, asi tím člověk chybu neudělá. Tady je problém, že v tomhle tier jsou i uh, Nurgle Specific, Chaos Marináci. Který samozřejmě podle toho, co víme, nám by střeli nahoru, že? protože we like this shit. <laughs> Ale jako pokud bys tohle to bral, tak je to vlastně v podstatě jako co Bčko, protože je to nějaký úplně jako basic toho No, jako prostě to nenatchne. No, ale jako nemyslím ne. si, že tím člověk udělá chybu. no. Ne, to jako určitě ne. Pokud si ti líbí ta, ten vizuál, tak jako úplně v pohodě. Ale když, když to máš mít takhle rozspecifikovaný, tak prostě je to jako v tom Sigmařin, kde uh, slané škorna, tak drželi střed a to zábavný prostě z toho pohledu toho paintera byl ten výkon, že mm, Už je. Je pravda, že oni mají třeba ty, uh, jak se, no, takový ti upírovští Nightlordi. No, no, no. A ti na jedlordi vypadají o něco líp, ale pořád si nemyslím, že to je třeba lepší než ti nurglovský. No, jasně. Chaos mariňáci. Takže jako za mě Bčko, no. Uh, no, hlavně taky většinou je to barevné schéma, jako je tmavé, nic moc, jako můžete si udělat vlastní, ale uh, je to třeba podle mě náročnější než obyčejní marináci. To asi A není to tak vděčný za mě. Protože všude jsou zlatý trámy, a není to za mě dobrý. Tak s tím do možná, možná do Ačka bych to dal, ale uvidíme později. Demons of Korn? Demons of corn, no tak to je ale, to jsou prostě... Demons prostě. Jako to jsou je... Demons, no. Vlastně tím pádem ty, my nemusíme dávat, nemusíme dávat chaos, uh, chaos demony do C, a můžeme umístit ty konkrétní frakce. Yes. Korn. Ty bych dal do C. Přesně, to je přesně, vlastně, vlastně, to je přesně, no. Nurgle. Ty bych dal do B. Okay. Že jsou jako za mě zábavnější a lepší. A taky jako, výstavní modely, jako třeba Great Unclean One, to, to je prostě vděčný. Uh, Slaneš. Já si za boha nedokážu vybavit co ve 40 je za slanešácký modely? Já si myslím, že jim strašně dlouho nic nevyšlo. A oni tyhle ty zrovna tyhle ty tyhle ty démoni jsou přece jako cross-platform, že jo? Máš je mezi sebou, myslím. Takže vlastně je to, podle mě používáš stejně jako používáš u těch korních démonů. Ale Veidžo Sigmar jsou lepší teda. Jo no. Tam jsou, tam jsou zajímavější. A ty si myslím, že nemůžeš používat ve 40 nebo některé jednotky ale nejsem si tím jistý. Já bych zrovna teda ty slanšácký dal do Dčka. Jo, no. no I don't like it. Dzínč. Ty bych zase dal do, do Bčka, čověče. Ty Protože... jsou Protože... vděčnější. No, máš tam takový ty různý plamínky a tak. A ty, se, ty jsou právě i v Sigmaru, no, tyhle ty brimstone a tyhle ty, co se rozpadají, že jo, tak to, hmm. si myslím, že je fajn. Takže ty bych umístil výš ví, určitě. Co to je tady z to jsou ty, ne? Novoglácký marmíci. A, ah, Death Strašně krásný model. Jo, jo. A taky jim furt něco vychází, je tam Mortarion. Ježíš, ten je vtipný, no, a jsou tam právě ti, Nurglingové. Já bych to dal klidně do S. No, já si myslím, že tam patří. Jakoby i v rámci toho, že minulý tier list vyhráli na S+, tak tohle to je úplně v pohodě. Jo, a zase, prostě já nemám rád nutně nechutné věci. No. Ale prostě tady, tady... Prostě to funguje, je to můžeš... jako pěkný. Můžeš si s tím vyhrát. Uh, Thousand Sons. Jako neurazí, nenadchne, no. Jako jestli si ti budou líbit kouzel, jako... Oni, oni, jsou trošku ale Egypt, ne? Že? Oni jsou jo. jako trošičku takový, jako... Já třeba mám moc rád modrou, ale tyhle ty modely jsem jako... Jo, to je možná další věc. Tady u těch Nzinčů, u těch Thousand Suns, tak máš jenom jedno barevné schéma, což je omezený. Myslím si teda. Jo, jako... Možná je můžeš udělat červený, jakože v tom starém Um, legionářským schématu, ale moc tam není moc co vymýšlet. A myslím si, že i, i ty základní jednotky, do nich musíš dát hodně práce, aby vypadaly solidně. Oni jsou jako hodně komplikovaní, ty modely. No, Když to no, no, váš tak jsou, tak jsou jako dost, dost uh, fancy a jsou dost komplikovaní, a nemyslím si, že by to jako za to stálo, víš, jako, že ten tým no. za to není až takový velký. Já bych je dal možná do D čověče. Ok. No jako co myslíš? Ty? Ne, já jsem s tím v pohodě. Mně mě jako tyhle ty modely opravdu přijdou, prostě přijdou, přijdou, takový jako, jako divný. No. Já si dokážu představit udělat jako vlastně cínčáckýho space mariňáka. Fakt hezkýho. Ale tady se mi jako ten egyptský jako ten... Mě to, je to takový... Hm. Nenadchne to, nebo... Hm. To je možná ono. Tady ty modely jsou tak stylizované, že buď se jakoby ti trefí do vkusů. Buď prostě víš, že to schéma fakt chceš dělat, no anebo nebo to nechceš dělat, protože prostě si vybereš něco jiného. No přesně, že to je moc moc vyprofilovaný. V tom jsou právě, v tom mají výhodu ti obyčejní chaos space marináci, že to je jako nepopsaná strana papíru. Jo, jo přesně. A to. můžeš si dělat, co ch ne úplně co chceš, ale uh, je, je to víc volnější pro interpretaci. Uh, teď jsme u World Eaters. Ježíši. no to bych ani nerenkoval upřímně. No, to bych klidně vynechal. To vynecháme. To je taková úplně... To je, to je strašně specifický. Uh, já upřímně ani nevím, co oni mají za modely. To jsou korňáci, že jo? No, myslím, že na, na, tom není nic toho. To jsou jenom korňáci. Já bych jel taky do D, ze stejného důvodu. Mhm. Mm jo, zase, jestli vám se líbí ta armáda, tak pro boha, tak jako klidně s ní začněte. To je jenom náš názor. Já si myslím, že vlastně to samý, co, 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 co ty Thousand Suns, prostě máš červený týpky, korňáky a máš to přesně vyspecifikované, co máš dělat, no. If you like it, go for it, ale jakože... A mně se ani jako nelíbí prostě no, vizuálně. no. no. To, je, to, je, to je ten problém. Uh, Sisters of Battle. <laughs> to jsou v podstatě ženský marňáci. Je ptíšky vražedný, ale. Jsou vtipný. Je příliš dobrý. Možná první Ačková armáda? Jo, jo, já si myslím, že ty jsou úplně. A mají zajímavou tu techniku, není to tak overcomplicated, hmm. ale zase mi nepřijde, že by to bylo tak brutálně vyprofilovaný jako Thousand Suns nebo, nebo but, World but. Můžeš si s tím jako, jako, pohrát víc, nebo... Mám z toho takový pocit tý větší svobody, byť jsou insignie, volé blbosti, co na sobě mají, ale... Barvil se třeba nějaký sestry někdy? Barvil a bylo to pain. Jo. No za prvý, to základní bylo, sestry, nebo? Jo, za prvý to bylo o tom, že ten kit se mi blbě lepil, protože ta ruka je blbě, jakoby nějak, mi to ne, nevycházelo k sobě. A za druhý to bylo, jako že mi na, uh, zavolal Matouš s tím, že jsem si vzpomněl, že za 14 dní jdu na Full Paint turnaj. Jo, to jsem slyšel. A bylo by fajn, ty vole, a on mi ještě, aby to šlo do, to, to bylo třeba tisíc bodů, takže já jsem musel jako slepit a všechno udělat, ale ještě jsem musel jako trefit to jeho schéma. Já to nenávidím. Je to, já to, fakt jako, prostě pojď, budeme to dělat spolu celý, já si to vymyslíme schéma celý, ale trefovat se do něčeho, co ty si dělal, ještě třeba před rokem a nevíš to z hlavy, tak je jako otravný. No. Mm. Ale jako zvládli jsme to, nabarali jsme to, vůbec jsme byli spokojení já dostal za, a dostal zaplaceno a, a, kredit, on dostal full paint na, na turnaj, takže vlastně win-win, jo, ale bylo to fakt jako... Tak možná jsi trošku jako zabarvený tady s tou zkušeností, ale... Ale jinak mi se fakt líbí. Ok. No, no. mně přijde, že základní sestra je i méně komplikovaná než Marinák. Jo. A ona si bude stát méně bodů, takže, nebo určitě. Takže, jako, nebudeš se muset s tím tak strát, což je pozitivní. A zase si myslím, že pokud chceš modely na výstavu, nebo dá to na vyšší úroveň, je tam ta možnost. Jo, já si myslím, že jsou určitě Ačko. OK. Adeptus Custodies. To je takový one trick pony. Jo, no. Ale tam existuje <laughs> víc schémat. Existuje, ale jakoby Viděl jsi někdy nějaký? <laughs> já jsem, já si jsem to... nějaký černý, teda, to je pravda. Že měli černý arbor, ale jinak, jako když mi řekneš Adeptus Custodies a není zlatý, tak jako mi to bude připadat divný. Vidíš jenom zlatý Adeptus Custodies? <laughs> Tady scrolluju tím, tím Google, tím, těma obrázkama a sjíždím dolů, sjíždím dolů, sjíždím dolů. Hele, ty jo jeden zlato červeno červeno černý no. hmm, okay, no. a ještě hnusnej teda takže jakoby... <laughs> to si zvlášť <zlaj>, teda <laughs> ne nevíš jako že oproti těm ostatním je to jo tenhle ten to má fakt hezký tenhle ten tohle je Ježíš, teď mi musíš poslat ty obrázky rozumíš co tady děláš Ježiště, jako? <laughs> tak já si to takhle vyprint screenuju tím. a pošlu tě je pak ok no uh, no ale jak říkáš one trick pony uh, ale dobře teďka jako možná related otázka souvislá otázka s, s H. O. Sigmar. Znáš, znáš storma, Stormcasty, nebo viděl jsi Stormcasty na stole, který nebyly zlatý? Jo. Jo? Hmm. OK, tak, tak to je fajn. Za. Jsou stříbrný, jsou moc pěkný, jsou ve stříbrný a hodně hezký a bavil jsem to taky, bylo to super, byly jako turquoise, jakože turkisová, to bylo dobrý. To, co se mě bavilo, to bylo fajn. Takže jo, a oni mají hodně těch těch a oni, se, oni mají hodně těch uh, subfrakcí, které jsou jako rozdělený barevně pak. Jo, OK, takže to je jako standard. Protože zase by bylo, bylo, by nefér, kdyby jsme umístili Stormcasty vysoko. A byly jenom zlatý. A byly jenom zlatý, jo. No. Protože já zase jako Stormcasty taky nemám asociovaný, že jsou jenom zlatý. Jo, ale tohle to opravdu je prostě, když to řekneš, tak je to zlato červený. Jo, prostě Ahoj. golden, golden gaze. <laughs> no, přesně. Takže, no, nevím. Podle mě je to díky tomu, je to rozhodně horší, než, než tamhle Uh, House Space Marines. Takže hodnotíš to jako Dčko? Nech to jako Cčko. Když mě přijde taky, že jako... Blbý. Jo, jo, je to je, mě je to blbý, protože pro nováčka... Pro vlastně nováčka ne, je to super. Nováčka, vlastně jo, ty to dáš jenom do... Na sprint, ty to, to stříkneš prostě vlastně zlatým, dáš tam bož a jsi hotový. Takže pokoj se ti to líbí, ale tak zase, je to super. A zase když ale to chceš pušnout víš, tak můžeš taky dát, udělat non-metallic metal. Naši? A tak je to vděčný v tomhle. Ale máš tam víc možností, než máš podle mě u těch u Thousand Suns, protože to není tak jako jako na... Mně třeba přijde, že bych si daleko radši zabarvil tohle a udělal to hezký, než aby mě strašně omezovala miliarda různých insigní na Thousand Suns nebo jasně daný věci na těch na, korňácích na těch urotých trech. Mám z tohohle toho takové jako lepší pocit. A ještě tím, jak je to jako easy, pro, easy to pick up, na ten začátek, tak jako to má daleko víc bodů ode mě za, než oproti Thousand Suns. Za mě to má hodně bodů. Za mě by to klidně bylo Ačko, ale strašně to stráží to, že vždycky, když právě jak si řekl, Adeptus Castoris jsou prostě zlatý. Jo. Tak teďka jako... Tak to dáme do Bčka asi. Asi jo, dáme to do Bčka. Protože hele, ty máš fakt jako brutální body za to, jako, jak to můžeš uchopit a začít vlastně za víkend. Můžeš, můžeš jako hrát ve full paintu. Adeptus Mechanicus. Což jsme tady vlastně na, načali hned z začátku. Je to tak? No. Nevýhoda těchto těch modelů. Měl jsi v ruce někdy? Jsou, jsou takový křehký. Jsou úplně, úplně, mega křehký a jsou strašně maličký. Hmm. Takže se to jako blbě lepí. A... Jsou velcí jako garda, ale hubenější. No, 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 no přesně. Takže v tomhle tom je to třeba pro mě jako, jako nepříjemný. Já jsem měl, to byla moje první armáda na 40, kdysi dávno, a měl jsem je ve full paintu. Pak jsem je na, nalakoval GVčkovým lakem a oni mi udělali přes celý frosting. Mm. Super, super. Uh, ale to, ale jako jsou fajn, ale jak říkáš, pro mě, jako pro začátečníka tehdy, před lety, to bylo skvělé, tím, že jsem si to stříknul, dala jsem se na to vošu, udělal jsem si kápy, byl jsem hotový. Ale jako nedokážu si představit, že bych s tím dělal něco jako nějaký složitější věci. Ale mají zajímavou techniku. Takže to je vla... podle mě to je prostě C, jo. protože pro začátečníka, začátečníka cool, ale není to moc kam no, posouvat. Ale jako jsou tam některé modely, to zase musíme zmínit. Ten jejich šéfik je výborný. Tak? Šéfici jsou, HQ jsou, hele, ale to je u každý frakce, To je pravda. většinou ty elitní jednotky nebo šéfíci jsou docela fajn. Mají ty rogala nějaký, nebo co to mají, to taky vtipný docela. Mně se líbí třeba i ti servitoři na těch pásech. Jo, jo, servitoři můj. jsou dobrý, pak tam byly ty, pak tam byly takový ty, a ty jako elektrifikovaný vypadaly, že, maj, že měli v sobě tak nějaký Tesla generátory v těch zádech. Tak cool, ale je takový podobný, no, u těch základních trů. Já bych to Cčka. Jo. Že jako, kdo si, kdo si, na tom něco najde, tak ten asi neudělá chybu. Agents of Imperium? Jo, takže toto to je Inkvizice a... A takovýhle. Asasini. Agents of the Imperium. To se dá hrát jako samostatná armáda, jo. To je dá. Já ani nevím. No, dá. Agents. Je, víš, co v tom je? V té boarding patrole hmm. tam jsou ty Imperial Navy. Aha, OK. No, to jsem nevěděl, ty, ty se mi líbí. Mě to za tolik jako neříká. Mně přijde zajímavý, že se vymanili z toho Space Mariňáckého brnění, víš? A že máš něco mezi Astra militárium a Space mariniákem, že máš takový tady tyhle ty, tyhle to brnění. Hmm, já bych to taky Jo, asi jo. Že ono to nemá ani tolik modelů zatím. Nemá, no. A vlastně je vtipný, že oni vybrali to, že jo, vybrali z, z Blackstone Fortress tady tyhle ty hrdiny, že jo. A tohle to vzali skill týmu. Jo. A bombác máš boarding patrolu. A tady tenhle ten je úplně random, prostě mega starý model. Vyskrýnuj to a pošle to, prosím tě. <laughs> a já bych to možná na D. A víš proč? Hmm. To, ten range je strašně omezený. Je, no. Takže jako já bych to začátečníkovi nedoporučil. Ale... No, no. Ne, jako je to pravda. No, no, takže tak. No a do, do oslý můstek. Doporučil by si začátečníkovi Astra Militarum? Ale tak nejde o to, doporučil, nedoporučil, nebo jo, asi, jako taky na tom záleží, ale... Uh, sice máš hodně modelů, když chceš pěchotní armádu. Si pamatuju, já, jsem 40 nikdy nehrál turnajově, ale když jsem byl třeba na nějakém turnaji v Sigmaru okay. a viděl jsem ty stoly, tak ty borci měli prostě nabarvený ty, nabarvený, nabarvenou tu pěchotu, ale aby se vyznal, kter která je která v ta, ta jednotka, jo, jo. tak měl takové gumičky přes to, normálně jak do vlasů, takže měl jakoby takhle gumičky žlutý, modrý, zelený a tak. Ach, tyb, Ani náhodou. To je ve 40. standard, no. No, a, uh, no hele, jako, pokud <laughs> chcete mít mrdu modelů, tak si to kupte. <laughs> to je, to je snad horší, jak sorkama, podle mě. No, no. Určitě. Ale zase jako tam máš ty tanky, ale ty taky jako nenadchnou, tam jako není zas moc co posrát, já nevím. Podle mě tady nadchnou jednotlivý hrdinové, jednotlivý modely nebo jednotlivá věc, co by se chtěl jako nabarvit, pokud si chceš vytáhnout něco a udělat si, já nevím, diorama v, v, v rámečku a la Roman Lapat nebo, nebo něco, ale když si do toho půjdeš jako do armády, tak může být fakt hodně nadšený, protože... A nebo musíš jako cut corners, jak svině, protože jo. prostě 200 pěchotních modelů, co jsou stejný, ty krás. No je, je to hruza, Ale zase nejsou to tak složitý modely, nejsou. jsou dost takový barevně podobný, takže to ti může pomoct. Ale určitě bych to neplejsnul někam vysoko, to ne. No, tak C bych to dal. Jo. Imperial Knights. Ježíš, to dáme rovnou do D, protože to je, to, je jak, to je, ještě méně cool, jak, jak Chaos Knights. Nice. Já bych to tam možná ještě do F. Klidně to tam pošli, protože to je takový jako. Hele, templáři. Uh, Ježíš, tady máme takový problémy, že to je tak strašně specifický, že mi se to jako blbě doporučuje. Mně se templáři líbí, mm -hmm. ale je to vždycky prostě černý na srdci. <laughs> je to pravda, no. Je to, je to takový... U těch mariňáků si myslím, že je to hodně o té o tom, co se ti prostě jako jasně líbí, co ti musí jako... Buď ti musí nějaký uh... a mm -hmm. že si řekneš, že chceš rád prostě Grlimana, protože tak budeš prostě Space nějaký, nebo se ti bude líbit něco takového. A, a přímo ten vizuál daný. Hele, a úplně jinak. Pojďme nehodnotit jednotlivé kapituly Maríny. Okej. Okay. Pojďme prostě hodnotit Marínu. Protože já nechci hodnotit zvlášť Black Templáře, Blood Angels, Dark Angelly uh, Death Watch Co je tady? Grey Knights můžeme odle uh, oddělit Co je tady to? Iron Hands Imperial Fists Ne, no, na to nechci hodnotit Space Marines Grey Knights jo, Salamanders taky ne Space Marines Space Marines bych jednoznačně dal do SK Jo Nebo možná do S+, a to je právě z toho důvodu, Pr protože tam patří všechny ty subfakce, že jo? Jo, přesně tak. Subfrakce, nevím, jak to říct česky. A na najdeš si tam úplně jako cokoliv. Jo. Od, já nevím, vikingských týpků až po Black Templáře vlastně úplně jako cokoliv a můžeš si vyřádit jak blázen. Je super taky pro barvení, že je strašně moc tutoriálů a návodů, jak je nabarvit mm -hmm. online. A takže by začátečník nemá problém, ale zároveň, když chceš, když chceš barvit na vyšší úroveň, najdeš si tam vždycky nějakého hrdinu a můžeš ho, můžeš ho vymazlit totálně, jak chceš. Jo, já, je mám strašně rád, jsou jako strašně vděčný a opravdu si vybereš, vybereš cokoliv, cokoliv, cokoliv. Já jsem si, děl, já jsem si udělal ty, ty protože mám rád modrou a chtěl jsem si zkusit barvit žlutou, tak jsem si dělal jako do hru z jsem si dělal fisty a jako bavilo mě to moc, jako ty, ty modely jsou fakt jako vděční. Hmm. Já bych to možná dal i do S+, ono je to takový klišé, jo. Hle, ale klidně to tam dej, protože víš, co je, na tom, víš, co je podle mě na tom úplně mega cool, <coughs> že ty si tady u toho můžeš velmi ovlivnit tu přeplácanost toho modelu. Jestli si tam přilepíš tu zbraň, jestli si tam něco přidáš nebo nepřidáš, podle toho, do jakých chceš jít frakce. Ale pokud budeš chtít jako udělat hromadu modelů a armádu, tak si to můžeš velmi zjednodušit. Což je jako velký pozitivum. Mm, to je pravda. Já jsem hodně, když jsem právě barvil ty své bílé maniáky, tak jsem jim třeba nelepil žádný granáty. No jasně, no jasně, prostě proč bys to dělal, ale když budeš dělat jednu hrdinu, tak si to jako tam pušneš, že uděláš si to hezký. To mě přijde jako velký, velký jako plus, když to tam nemáš takhle jako narvaný rovnou a dělej si se mnou, co chceš. Je to tak. No a tím jsme vlastně dokončili asi Imperium, jak koukám. No uh, ne, Great Knight. Ještě Great Knight. No tady je, to je stejný jako, já bych to dal jako kastody, To mm jsou -hmm. kastody, <laughs> a Bčko, yeah, yeah. taky si myslím, že to může být pěkný, ale je to, jsou to prostě chlapci stříbrní. Přesně tak. A Zínos, to je zajímavý. Takže Eldaři. Eldaři. Hm. Eldaři jsou první. A u Eldarů se mi líbí taky, že je tam velká variabilita, můžeš okay. si je nabarvit, jak chceš. Uh, máš i dost velké možnosti v trupách, nebo dost velké mož... Máš tam Guardiany a máš tam Dire Avengers, ale jako. Myslím si, že pokud se ti obecně líbí ta estetika Eldarů, tak si tam každý vybere, co chce. Jo, to máš pravdu. I ty hákočka jsou, nebo mně se líbí. Mně se líbí ty HVčka třeba. Vlastně jo, jo. je to dost, dost dobré vyjádření marináků jako elfové. <laughs> jo, je to, je to, takový jako trošku jiný, ale přitom, přitom jako to vypadá konzistentně s tím světem. A mně se líbí. Takže kam je dáme? Ačko nebo Sko? Já bych jel klidně. Hele, jsou tak dobrý jako, jako, jako Norgl. To asi nejsou. Není tam ten Flor za nima. Jako jednoduchý na nabarvení můžou být, to jo, okay. a pokud je chceš, ne třeba základní trupy, základní trupy nemůžeš někam jakoby posunout, tam jako není moc detailů, ani jako featurek, ale ty hákačka třeba jo, takže asi jsou pod nima, asi jsou pod nima. Takže jsou se segrama. Jo, jo. Tak, co je tady z toho? Drukary, takže to, temní eldaři. Uh, já bych je dal na stejný místo. Asi jo, asi, hele. A já mám fakt rád teda, já, to, já je taky sbírám, ale prostě... ...nejsou lepší než Deadgarda asi za mě. A možná jsou o něco složitější než normální odaři. to jako jo, to se musí nechat. Zase um, tam jako větší výběr. Že ty tam máš vičky, okay. máš tam sexy temné elfky, potom tam máš kabal, což jsou jako ti basic. Uh, drukary, a potom tam máš takový zmutovaný temný Eldary. A to je Hemonculus Coven, jestli víš, jak to vypadá. Ne, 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 podívejme. No a... Uh, takže tam je tak jako dobrá variabilita, ale asi bych to umístil stejně jako obyčejný dvanolkový Eldary. Mně se líbí, že do tohohle toho, jen toho jen. jako, jako vanila světa dali něco takového jako zase trošku jiného. To je fajn. Ale asi nebudou mít úplně moc releasů, zdá se. No, to, to je jaký štva. Vlastně to je jeden z důvodů, proč bych to nedoporučil, že oni nemají tolik releasů, jak třeba ti Eldaři, jak třeba ti Mariňáci a tedy. OK, máme tady Jean Stealer Colt. Ale mně se, mně se líbí jejich, jejich vizuál, mně to přijde strašně jako Mad Max trošku a, mm. a tím mě to jako hodně baví, ale taky mi to přijde jako velmi nekreativní, nebo víš, jako Bochtý. že... Jo, jo, je to takový, jako no, že... Je, to no. Je to, je to garda, která zmutovala dobrou A no. je to tak? No. A prostě bych si tam vybral pár týpků, který bych si jako nabarvil, třeba toho, jak má takhle ten tu hologram, hologram mapu, že jo, ten je super. Tak ty jsou jako pěkný, ale jinak jako... Taky mi to přijde, že mají hodně detailů a že pokud to chceš aspoň nějakou pěknou úroveň, takže nejsou moc vděční. Jo, jo to je pravda. No. Takže cčko. Cčko. Strašně málo modelů. Strašně malá variabilita. Málo modelů a jsou dost složitý na to, aby se udělal do toho, pravda. Do toho paintu. Jako pravda. jsem barvil, barvil, celou armádu Harlekinů. Bylo to... Vlastně to bavilo, protože jsem to měl jako osobní challenge, ale Představu, že bych si to pořídil jako začátečník a vykousal si zuby na tom, na tom jak tam dělám ty co čtverce, tak to by se mi úplně nechtělo. No. A ani mi nepřijde, že, ty, že na těch modelech můžeš něco vymyslet, abys je... Ne. A, a, ho hodně a trpěj tím, co jsme říkali u těch idonetů, že máš prostě jednu motorku, na tom jsou dva týpci, máš jeden povoz, na tom je prostě tisíc týpků, střelců, řidičů a všeho možného. Takže to umí být jako hodně komplikated. Hmm. Tak asi možná Dčko? As, Fko? asi, asi bych tomu dal Dčko. Dčko, dobře. Co je to to? Leaks of Votan. Leaks of Votan, takže novější armáda a já musím říct, že to jsou trpaslíci but Space Marines. Nebo yes. ta Space Marines bad Dwarfs. <laughs> jo, jo, rozhodně, trpaslíčí prostě marináci. Mně se vlastně líbí. Jako já bych to dal do protože... Já bych to dal do Ačka, mi se líbí. Protože jestli se, jsou sestry, jakoby Space Marines but Female, tak to jsou Spacemanins, but boars. A no. je to prostě něco jiného, no. Jiná příchuť marináku, <laughs> Což je hrozný, jo, když je to zínos ještě k tomu. Ale prostě mají armor, no. Um. Nekroni. Nekroni? Nekroni jsou taky jako velmi easy to pick up, že? Protože prostě jako s těma začít... Metalika. Bosch, bož, hotovo, Drybrush a seš na stole za, za víkend, když budeš chtít. Akorát to asi nestíneš slepit za ten víkend. Víš co, je to, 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 to jasný, no. Ale nabarvit na takovou armádu je strašně easy. Já jsem vlastně barvil půlku toho setu, jsem jenom drybrushoval. A vypadalo to perfektně, jenom na drybrushovaný. Ani to nevošoval nic. A pokud, pokud chceš použít jenom základní techniky, tak je to nádhera. Ale pořád s těmahle modelama uh, můžeš jít na soutěž a není problém vyhrát. Protože tam dáš non-metallic metal a je to pecka. Jo. Já si myslím, že tam je přesně na rozdíl od těch, těch na rozdíl od těch... No. Adeptus, mechanikus tak je můžeš pušovat dál velice snadno. A můžeš to jako užít, máš tam ty velký zbraně, máš tam toto mm. I ty modely jsou jako zajímavý, máš tam i ty malý skaraby, který jsou můžeš dát na base, můžeš s tím jako mega pohrát. To je parádní. Mega pohrát. Já bych možná tady z toho... Vlastně ten nurglo je takový dobrý, že je organický. Jo, to má tohle, tam, to ty kostičky, A tady to naopak mechanický. Jo, jo, tohle je takový parťák toho Nurgla a to se mi jako líbí. Já bych to dal možná i do SK, Jo. Já, osobně jako nekrony moc nemusím. Ale musím uznat, že, že ten prostor a jsou tam, prokraty, jsou, ne, tam, jsou pěkný. tam různý takový ty, jak má kolem sebe ty kostičky, z kterých vylejzá, můžeš tam udělat OSL, jo, nějaký jo. jako mega overcomplicated věci, které budou jako fakt pěkný. Takže proč ne? Orkova. Tak to, to, to je úplně mega, mega, že jo, to je prostě okové. Hele, já si myslím, že to bude určitě nad C. ale otázka kde. Uh, můžeš, mít, můžeš mít, elitní armádu orku? Jde to, nebo ne? Já si myslím, že teď už jo, možná, jak vyšli takový ty dinosauři a tyhle ty blbosti, tak si myslím, že asi jo. Hmm. Se dokázal jako představit. Samozřejmě nás určitě někdo už tak opraví, děkujeme moc. Ale, <laughs> a třeba Kuba, o kterým jsme už tady mluvili, ale myslím si, že můžeš. No, tak já si myslím, že to má hodně charakter, tady je ta armáda. Jo, pokud ti zafunguje, že si ti fakt líbí, tak, tak je to úplně mega armáda, Může dělat úplně všechno. A jestli máš nějakou armádu, s kterou můžeš dělat konverze, ať už tady nebo v Sigmaru, tak je to tahle. Protože na to můžeš připlácnout cokoliv a ono to bude vypadat super. To je pravda, že ty můžeš ukradnout jakýkoliv jiný model z jiné armády, no. nějaký vehikl. No, a dát ho korkům. Jo, tohle to mě na tom jako strašně se líbí. To myslím, že to je vlastně jedinečná věc, kterou nemáš nikde jinde. A je pravda, že vždycky, když jsem proti nějakým, proti nějakým orkům hrál, tak vždycky měli něco zajímavého. Třeba Kubis má jenom groty. Aha. A všechno, všechno, fungovalo okolo grotu. Nehrál žádný orky, jenom groty. Bylo to strašně vtipný. A, uh, no, a nebo jsem viděl nakonvertěný právě různý vehikly, které byly jako Lutit, Land Rider, uh, Letadlot, Letadlo Eldaru. No, fakt se mi to líbí, jo, ta arma. Jo, mě taky. Já bych to dal taky možná do SK. Jo, protože to splňuje, splňuje ty, ty přesně tyhle ty fóry, že za je to jako jednoduchý uchopit, protože prostě můžeš na to nabarvit bordel, že můžeš na to nabarvit res a máš to velmi jako jednoduše. Nebudeš to mít tak jednoduše jako ty nekrony, dobře, ale furt to budeš mít poměrně jednoduše hmm. a hezky, no ale pak se můžeš s tím vyřádit do úplního jako nekonečna. Tau Empire. Já Tau vidím jako Ačko. For greater good. No, Ačko nebo Bčko. Mně se líbí, že můžeš si zvolit jakýkoliv barevný schéma, co chceš. Ale nikdo to nedělá. Nikdo to moc <laughs> nedělá, to je pravda. Uh, jsou to hmm. pořád jenom panely. Jsou to jenom panely armoru. Není tam jako nic extra zajímavého, jsou to gandami vesměs. Jo. Um, to je zase věc, která se ti buď líbí, nebo nelíbí. Jo, přesně tak. Jestli se ti to líbí, tak to můžeš prostě si to užít, ale jestli, jestli nemáš chuť tady mít jako obrovského mecha, tak uh, co s tím budeš dělat? Máš kruty, vlastně. No to jo, no ty ikony vyšlo jich pár, myslím. No, no. OK, no. A nebo občas to můžeš udělat bez helmy. Bez helmy? No já myslím, že nějaký ty, nějaký ty pěšáci jdou udělat, že nemají... Jo, to je nimi. pravda, to je pravda. Třeba Kill Team, no, tak tam máš... A že jsou vidět takový ty jejich divný ksichty, ale... Jako je to zvláštní. Toho to si myslím taky, že je armáda, která se ti buď musí hodně líbit jako specificky ten styl, anebo zase... Uh, máš myslím, že v rámci toho bych je asi uložil do toho B, tam k těm ostatním velmi podobným velmi podobný. Uh -huh. Si myslím, že třeba právě ti nekroní, orkové i ti nudláci, že, že, ti dávají větší prostor, co tam udělat, než, než tau. A ty ranidi? Hele, ty ranidi jsou strašně super na barvení. Fakt jako jsou super. Prostě jak jsou organický, jak to jako vyrostlo, jak to, jako, můžeš si to jako strašně jako užít, ale nebude to tak zábavný jako orci, nekroní ten nurgl. Podle mě tam není ten... No ale taky těm tyranidům můžeš dát různý sliz a... To můžeš, ale už tam nemáš... Jako... tak. Já už tam necítím ten support od, od toho GVčka k tomu, abych to jako dělal, protože když si koupíš ty nurgly, tak tam máš ty malý nurglingy. Když si koupíš ty nekrony, tak si můžeš použít ty, ty různý malý blbosti, co máš okolo a u orků jsi úplně neomezený, protože prostě použiješ, co se ti válí doma. Ale tady tak jako úplně není, nebo necejím necítím to tak, že by to hmm. bylo takový jako tak příjemný. OK. Takže já nevím, asi do Ačka? Já si bych do Ačka. Dobře, já s tím souhlasím. Tam, tam se docela hodí. Tak jo, to je asi tier list, to máme vlastně udělaný oba tier listy. Máme udělaný oba tier listy, zabralo nám to asi nekonečno času, takže děkujeme moc. Ale ještě to není tak dlouhý jak minulý díl. To je pozitivní. A už jsme skončili s hlavním tématem. Uh, takže nějaký slova na závěr k tomuhle no, hlavnímu tématu. K hlavnímu tématu. Uh, je to náš osobní názor. <laughs> A samozřejmě, já bych se asi, bych si to stejně šel vybírat tak první, co tak bych asi nekoukal na tu. Jak je to dobrá herně armáda, ale na to, jestli prostě. Tě, punchne něco, jestli tě fakt jako praští do očí a řekneš si, tohle to si chci nabarvit. Jo. A v tu chvíli jde všechno ostatní jako stranou, protože vždycky si najdeš nějaký způsob, jak si něco alibisticky vysvětlit, proč jo, nebo proč ne, ale pokud se ti to prostě líbí a pokud fakt máš jako já nevím, rád obrovský mechy nebo obrovský jako modely, tak hraj Imperial Nighty. Jakože pokud tě baví technika, dobře, ale, nebo barvy Imperial Nighty, ale za mě jako bych to vybíral od tohohle toho. No. Určitě. Ta armáda, pokud se tobě líbí, tak na ničem jiném v podstatě nezáleží. Jo? My jsme tady hodnotili v podstatě dva parametry nakonec. to, jak jednoduché je to nabarvit, pokud se s tím nechci moc dělat. A ten druhý parametr je, jak daleko jde ten model až dostat. Čím víš to je, tím víc to splňuje tady ty dva parametry. Uh, a ve výsledku vždycky si tady můžete projet tím podcastem a zjistit, co jsme řekli k té konkrétní frakci yes. uh, když se vám ty modely budou líbit tak pravděpodobně u nich taky zůstanete jo, a dáte u nich to úsilí to je přesně důležitý, pokud si tady vybereš že budeš dělat space marňáky nebo já nevím nurgla a je ti úplně odporně z nechutných věcí tak asi to není jako dobrá cesta určitě, určitě takže určitě jde o to, aby se ti to jako líbilo v první řadě prostě. Je to tak. Takže to jsou ty naše dva týdlisty, my je budeme shareovat do popisku podcastu. Yes. A můžeme na novinky. Novinky, oje, co máš novýho? Já tady mám, já tady mám jednu, dvě, tři, čtyři novinky. Wow. Dneska tak... jsem se překonal, protože jak minule jsem nic neřekl, tak mi to bylo úplně trapný. Dobře, tak teď budu trapný já, nevadí. Hele, já úplně, budu úplně v pohodě. <laughs> Budeme <laughs> se v tom střídat. Uh, mám tady teda ty čtyři novinky. Jednu, kterou jsme zmínili taky v minulém díle, a to je, že v březnu výjdou dlouho očekávané War Paints Fanatic od Army Painterů. Best Paints ever. Best Paints in the world. Těšíme se moc. Já, si, já jsem si je už objednal to Já si o to je možná půjčím. Takže <laughs> budeš vyhazovat, ke koši, jak já si <laughs> je Musíš čekat před barákem, až, až budou vyhazovat odpad. Uh, no takhle, já si myslím, že budou. To už jsme taky říkali minule. Já si myslím, že budou třeba OK, ale nemyslím si, že to budou nejlepší no. barvy na světě. Ale každopádně, jestli vy je budete chtít, tak v březnu nebo v polovině v března vyjdou, 15. března nebo 16. A pravděpodobně je budou, budou i k dostání v, ve vašem lokálním obchodu. Další novinka, která taky už nevím, jestli není trošku starší, je, že víš, že Píči? Jo, jo. Jo, Duncan na Píči to byli prezentátoři pro Warhammer TV, takže pravděpodobně je znáte. Píči šel dělat obsah pro The Painting Face. Mhm. Mm On odešel z Painting Face. Fakt? No, víš o tom? Ne, ne, ne. Takže, tak to je super. To je jako, to příjemná, nebo ne příjemná, je příjemný, že je to novinka, víš, jako, že. Jo, no, OK. Tak když ty půjdeš na Instagram a budeš ho tam followovat, tak jeden z posledních příspěvků právě on vysvětluje, proč odešel. A je to z toho důvodu, že on chtěl uh, víc jako kontroly nad tím obsahem a chtěl víc, měl, měl chtěl prostě víc, um, Hele, víš co? <laughs> Já najdu ten příspěvek, abych tady nekecal. Ale uh, jde o to, že on nemohl vyjádřit přesně to, co chtěl v tom obsahu. Jasně. Píči. To není na To jo? Tak se jmenuje. Ano, je to tak. Announcement. I've left the painting phase. Uh, on tady píše, že oceňuje, co se tam naučil a ten čas, co tam strávil, bla bla. Ale přes to, co do toho dál a uh, jaký úsilí do toho dál, tak nikdy ho ti ostatní, ti zakladatelé toho kanálu, neviděli jako sobě rovného. Jo? Okay. A tomu, tomu vadilo. Tohle je tvrdý, no. Tohle, tohle prostě napsal v tom Instagramovém příspěvku. To si potom přečti. A tím pádem teda on chtěl si udělat něco vlastního, odešel, asi bude mít nějaký vlastní barvící kanál, kde bude mít, kde to bude prostě podle něj, protože teďka to nebylo podle něj. Já si myslím, že to je pro něj dobrý tak, protože Duncan taky odešel, udělal si úplně vlastní kanál a teďka má vlastní řadu barev a šlape mu pěkně ten biznis. přes 200 000 odběratelů na YouTube. Myslím si, že Píči má stejný potenciál. Jo, jo, určitě. Jako, to jsem nevěděl, že odešel. Já, já, jsem to, já jsem měl vždycky radši trošku Dunkena. Kvůli, myslím, že hodně lidí, hlasu. Víš, mě jako nějak úplně neseděl píčího hlas na mě, protože to, tak jako, to je strašně subjektivní, že jo. Hmm. A je to vtipný, jako tam teď jako všichni odcházejí a teď je to jenom only hands, že jo. Hmm. To je jako, to je dobrý ford, to mě bavilo. <laughs> <laughs> takže, takže, to je, je zajímavá novinka. Takže, tak si přečtu. No, je to, je to zajímavý, ale v tom Painting Face, tak oni byli tři s Mhm, mm Myslím si, že tři. No, takže je tam ten Patrick, potom je tam ještě jeden, takový starší a byl tam právě ten Píči. Uh, Patrika vlastně, já mám takový malý Discord server, kde máme tvůrce uh, na YouTube, právě v tom odvětví výbarvení miniatur. A tam mám třeba i Trovariona, mám tam právě tady z toho Painting Face, Patrika. A ještě koho bys mohl znát, ty jo? Hm. Nie, třeba. Okay. A bych si potom ještě vzpomněl, je nás tam asi jedenáct. No, ale vím, že třeba z toho Painting Face se nám nikdy moc jako neozývali, že tam nejsou tolik aktivní a nikdy, nikdy jako nic nenapsal třeba píči, prostě jenom ten Patrik. Takže myslím si, že to bude fajn, když bude mít něco vlastního a bude si to moc řídit podle sebe, že to bude úspěšnější. No jasně. Tak jo, další novinka. To sice je taky už asi měsíc starý, ale neřekli jsme si to tady, tak je, že došlo k upřesnění, jaký jsou kritéria kategorii na Golden Demon. Aha, jo, jo, Určitě jsi všiml, že teďka je nějakých asi 16 kategorií na Golden Demona, že to roši... něco rozšířili něco rozšířili, něco, něco zrušili zršili. bylo to takový no a teď konečně víme, jak ty kategorie fungují. takže oni teďka vydali, nebo vydali před x měsíci, že bude kategorie Underworld a teďka lidi, lidi nevěděli, jestli to je pro warbandy, pro warbandy tak jak jsou v tom boxu nebo třeba jestli tam můžou být jenom jestli tam může být jenom jeden model. Oboje. Teď už víme, že to je oboje. Jo, jo? A nebo třeba kategorie Old World. Zase, co bys řekl? Může tam být jenom tank, nebo jenom monstrum, jenom hrdina, nebo třeba co, jedna co, cokoliv, co vyšlo v Old World. Cokoliv. Skvělý. Jo. Takže teďka vlastně došlo k tomu, že Pegas bude, bude, hodnocen proti 40 člené pěchodě. To je, <laughs> prostě, je prostě, na hlavu. To, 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 jsou jako neuvěřitelně jako divný rozhodnutí. Mně teda přijde už samo o sobě divný to, že to, po, že to šoupli do toho, do SNU, že jo? ale asi, asi nad tím přemýšleli nějakým způsobem. Proč uh, proč to přijde divný, že to, že to dali do SNU? Je to přijde, že, že to dali někam, kde už taky jako hromada lidí, a nevím, jestli ti to přinese takové jako, jako přísun těch lidí, jako když by si tam udělal jenom stánek a tohle si udělal jako separé event. Uh, možná by bylo dobrý zmínit, nevím, jestli jsme to říkali, ale většinou je Golden Demon v Británii a v USA. Teď, te, tento rok bude jenom v USA a v Německu místo yep. Británie. Takže to je významná změna. Vlastně minulý rok byl v rámci Warhammer Festu, Předtím, když, když se po covidu vracel, že jo, tak byli nové Warhammer Worldu, což bylo jako velmi omezený tím, že Warhammer World je malý. Ten Warhammer Fest byl obrovský, že jo, ale zase záleží na tom, jak se na to jako podíváš, ale bylo to jako fajn, to nemůžu říct nic, protože tam byly i ty turnaje s tím a tak. A já nevím jako vnitřně, jestli ten tah to šoupnout na desko, ev, deskoherní event, jako je SN, je úplně jako marketingově dobře. Ale to a je... víš co? Já si myslím, že tohle je brilantní tak. Jo? jo, a já ti řeknu, proč si to myslím. A možná, možná nemám pravdu, ale já si myslím, že když ty, jako Games Workshop, uh, postavíš ty vitríny těch nabarvených modelů, těch krásných nabarvených modelů mezi ty deskovkáře, takže to prostě naláká. To je to asi je pravda. Jo. A většinou, když hraješ deskovky nebo máš zájem o ty fyzické hry, tak už jako by máš vztah trošku třeba k to těm modelům. Takže. Uh, to, aby zaujal ty deskovkáře, už jako není, není, není jim to prostě tak vzdálený. Jako záleží, jestli by nebylo jako jednodušší nebo lepší tam udělat jako velkou výstavku svých věcí a udělat si tam velký stánek a, a, jako prodávat tam ten stav místo, jestli... A tak to jim, to, to, to budou mít To, taky. to stejně, no jasně, no, ale jestli, jestli v tu chvíli ti to přidá tolik, než když bys to měl jako na tom jiném eventu. No, Rozhodně v rámci té výstavy tobě, jako, jako návštěvníkovi, co tam jede primárně na Golden Demon a to bude podle mě daleko méně pohodlnější, než to bylo minulé. To je pravda. To bude jako... Jakože pro ty lidi, co tam vyloženě jedou na Golden Demon, tak to nebude příjemné. No, to se jako myslím, že to nebude úplně výhra. Ale jako... Jako dobrý, asi jako z pohledu toho, že tam prodáš romanu věcí, tak to bude asi jako fajn, ale... Taky nevím, jak bude třeba tam konkrétně probíhat vyhlášení vítězů. Protože jestli tam bude nějaká obří konferenční místnost a tam budou vyhlášovat vítěze, tak to je taky úplně strašně wow pro ty deskovkáře. No jasně no. Tak co, tak tě tam pustí jenom pokud si měl přihlášenou věc? Víš, jakože pokud máš přihlášenou... Tak bylo? máš přihlášenou věc, tak můžeš dovnitř. Pokud ne, budeš se koukat tady venku na televizi. Já vůbec nevím vlastně, jak to tam vypadá, jak to tam funguje. To uvidíme, no. Uh, no každopádně, jestli vás zajímá, jak teda fungují ty kategorie na Golden Demon, tak to má GVčko na webu už. A co je teda zajímavý, že z, zakázali ty ty spolupráce přece. Jo, to je taky pravda. To mně přišlo teda jako asi fér. Asi fair. Uh, Že vlastně teď už si nemůžeš najmout za, já nevím, 5000 dolarů někoho, aby ti vysochal model, ty si ho v 3D tisknul a pak si tam s tím šel ale musí to být celý by you. Což je fajn. Hmm, to, je, to, je, dobrý, no. Protože je to nefér, když ty si zaplatíš nějakýho uh, člověka, který ti vyskulptí zakázkový model a teď jakoby zjistíš, že všichni jsou zabukovaní a pro tebe už to nikdo nevyskulptí. No jasně. Nebo no, pro toho jiného člověka. Ještě něco k tomu? No, asi ne. Ok, a mám poslední novinku, která taky jako není totální novinka. Ne, furt na tom líp než já, jsem mlčím jenom tady jako no, přikopávám. já jsem jako, já jsem přemýšlel, jako, co jsme ještě nezmínili a je to relativně novější záležitost. Uh, už na tebe skočili třeba reklamy Skill Up? Ty kráso, ne. Ne? No, ne, nemyslím si, ne. No tak Skill Up to je firma, která funguje relativně nově a zabývá se děláním modelů v Blenderu nebo ZBrushi, dělá kurzy na artworky, mm -hmm. A třeba dělá kurzy i na 3D tisk, mm -hmm. ale kromě toho taky dělá kurzy na barvení miniatur pro začátečníky. Stojí to asi 1500 korun, jsou to dvě lekce po třech hodinách. Jo, a hm. Přišlo mi fajn, že toho je asi, řekněme, nějaká, jedno, není to jediná, ale jedna z mála firm, která dělá takhle kurzy pro začátečníky, či barvení miniatur. Takže, kdo chcete, tak to určitě zčekněte. Pořádá ta, nebo ta jistou učí holčina, kterou znám. Jmenuje se Michala Pjatničková. Říká ti mm. to, co? Jo, jo. No. Takže. Uh, takže to tak. A když jsi u, u, u workshopu, tak uh, to je vlastně, co bylo. Jak to bylo? To je spíš trošku i pokecový, ale bude to i v rámci novinek. A měl jsem minulý týden schůzku v tom, v tom, prostoru, kde budu pořádat ten svůj workshop. Ještě s kamarádem, který tam byl a ten tam bude dělat s ním pravidelně taky nováčkovský workshopy. Pravděpodobně by to mohlo klapnout, takže třeba jednou za 14 dní v sobotu prostě bude jednodenní workshop workshop v, na chodově, v takovém poměrně hezkém prostoru kavárny, kde máš samostatnou jako místnost, která se standardně v týdnu používá jako jídelna. Uh, ve škole, tak uh, je to tam pěkný, je tam jako ze zora, jsou jako denní světlo, tam je, uh, i, i paní bude kupovat nějaký jako světla, aby to tam bylo taky jako že to s náma chce postupně pušovat, takže tam budou taky nějaký, takže pomalinku si myslím, že se tady začíná něco na to téma dít a myslím, že to je to úplně mega fajn prostě. Jo, super, super, jako hlavně, že se to šíří tady ten koníček, to, to mi dělá radost. Přesně. A bude to teda hlavně pro začátečníky? Hele, tady tohle to bude primárně pro začátečníky, teďkon se tam na... Já musím počítat, back to the future. Myslím si, že si to počítám dobře, jak minulou sobotu, proběhnul první pro začátečníky. Myslím, že ta obsazenost je tam, jakože tam můžeme, počítat, jsme tak jako deset lidí vždycky na ten jeden den a tenhle ten začátečník by měl být výrazně kratší než ten můj, bylo by to tak nějakých, já nevím, tři hodinky. A cena se, myslím, pohybuje, a teď nechci lhát, 4-5 stovek. Mm. Dostaneš miniaturu, dostaneš všechno a bude to opravdu o tom, že si vyzkoušíš ty základní techniky a postupně zjistíš, co jak. Mm. ok. Paráda. Takže, takže tak. Um. Aspoň jsi mi připomněl novinku. Tak jo, uh, já už teďka přemýšlím, jak to budu editovat, jo. A už mě, mě napadlo prostě, ty, ty, ty um, První scény, co máme vždycky na začátku, co tam jako dám. A napadne mě letající prostě víš co. No, <laughs> letající <laughs> prostě radla jsou super. Tak proto se smiju. Letající prostě radla s vystrčeným mečem. Prostě <laughs> se chceš malovat. To, to, to tam musím dát. Uh, ok, no, tak to jsme asi probrali všechno. Včetně novinek. Uh, určitě nám napište nějaké komentáře, co si uh, myslíte o našem tier listu. Je to tak. Jestli máte nějaké novinky, které stojí za zmínění do budoucích dílů, tak je určitě tam hoďte taky, protože upřímně z našeho českého prostředí jako těch novinek moc nemáme, tak já tady zmíním i ty uh, mezinárodní. A co by nám ještě měli napsat diváci? Že máme lepší audio, protože v díle, co slyšejí 14 dní před dílem, jsme se ptali, jestli máme zlepšit audio, tak my jsme ho zlepšili ještě dřív, se, než jste nám to řekli, takže snad a cokoliv vás napadne, my si to rádi čteme je to super, jak se to tak jako pomalinku šíří a je to zábavný to je to určitě fajn uh, my taky do budoucna třeba máme možná budeme mít nějaký plány co se týče tady z toho podcastu a co, co s ním budeme dělat uh, Nevíme, jestli chceme třeba nějaký ne startovače, hero, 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 hero jo? možná jsme si říkali. A kdyby jsme třeba i vám mohli dát nějaký feedback na, na vaše práce. A, uvidíme. Uvidíme, jak to pojede. Je tady hromada, hromada nápadů a když vás napadne něco, co byste chtěli nebo vás zajímalo, tak nám to sem střelte. My si to hezky evidujeme a postupně se k tomu budeme asi vracet. Dobro. No jestli už nic nemáš, tak se asi rozloučíme. Já bych se rozloučil, děkujeme za krásný asi zase dvě a půl hoďky a budu se těšit v příštím díle. Je to tak? Mějte se. Mějte se. Čau. Čes.